Dobrý večer, vážení přátelé. Dnešním hostem studia Beta Svobodného rádia je místopředseda sněmovny, předseda hnutí SPD Tomio Okamura, který právě teď dorazil do studia. Tomio, vítej. Ano, dobrý den a dobrý večer tobě i posluchačům Svobodného rádia. Tak já jenom tam přivřu pořádně dveře, aby nám tam nešel hluk. Počkej, to já udělám sám. Tak my to tady máme zvukově utěsněné. Tomio, blíží se volby, první otázka. Jak probíhá kampaň? Jak seš na tom časově s kampaní? Protože vím, že ty seš cestovatel, seš na každý větší akci, tak jak to probíhá a jak máš z toho, jaký z toho máš dojem? Podle reakcí posluchačů jsou v podstatě většina z těch posluchačů, jsou tam i sluníčkáři samozřejmě, ale většina jsou spokojení. A jenom pro tvoji informaci, ještě před začátkem pořadu už mi přišlo 8 SMS-ek s dotazy. Tak děkuju moc. Já myslím, že jsme plný energie, plný sil. Já teda určitě a náš lídr Ivan David. Ahoj. Náš lídr Ivan David a dvojka pan doktor Hrnčíř a tak myslím, že jsou plní energie trojka Jana Pupavová. Já když je vidím všude po republice, jak opravdu jsou aktivní, tak já myslím, že to odpovídá tomu, že jsme plní energie, plní sil, plní pozitivní nálady prosadit náš program, prosazovat ho na celoevropské úrovni. A já si myslím, že i naši kolegové ve frakci, protože o to je potřeba opravdu opakovaně zdůrazňovat a hovořit o tom i s občany, že evropské volby nejsou o nějakém výkřiku jednotlivce, protože Evropský parlament má přes 700 europoslanců. To znamená, ten, kdo nebude a není součástí silné frakce s tím daným politickým programem, tak nemá šanci cokoliv prosadit. Je to vlastně vyhozený hlas. Hmm. To znamená, to si řekněme na rovinu. To znamená, my jasně říkáme, jasně se k tomu hlásíme, že my, a já myslím, že to ví i posluchači Svobodného rádia, jsme pevnou součástí, jsme členové frakce v čele s Matem Salvínem, který vede dokonce politické průzkumy v Itálii. Bude to vítěz italských voleb do europarlamentu. Předpokládají, že bude mít jenom jeho strana, bude mít 45 europoslanců. Vítěz, taky lídrem v průzkumech, na prvním místě už je dneska i Marine Le Pen. Mm. Už předhonila prezidenta Macrona. Obrovské zklamání, sluníčkáři jsou v ní zklamaní. To znamená Marine Le Pen, další rakouští svobodní, mají 30% téměř preference, jsou ve vládě rakouské a další naši kolegové. To znamená, naše frakce bude jedna z nejsilnějších vůbec v Evropském parlamentu. To znamená, máme zcela reálnou šanci prosadit náš program. Tady samozřejmě jsou v nevýhodě ty strany, třeba jako KSČM v čele s paní Konečnou, protože nejsou součástí žádné takové frakce, nejsou součástí žádné silné viditelné frakce. Ano, oni jsou součástí frakce, ale neviditelné. Ale úplně neviditelné frakce, ano. Takže když se zeptáte, kdo vlastně vede frakci, kde jsou komunisti, tak nikdo nezná žádné jméno. Ano, ano. Jo, kdežto když řeknete u nás, tak Marine Le Pen, Matteo Salvini jsou vlastně jasná jména. Jasně, lidi, kteří jsou součástí ve vládě, rakouský svobodní jsou součástí, Matteo Salvini už realizují politiku. To znamená tady, proč o tom takhle dlouze hovořím, tady to není o tom, jestli máme někoho rádi nebo nemáme rádi. Tady je to potom o tom, že kdo je euroskeptický, kdo chce hájit naše národní zájmy, tak bych vás chtěl všechny poprosit, tak pojďme zapomenout na to, jestli má někdo rád Okamuru nebo SPD nebo nemá. Prostě je to realita, že my jsme součástí té nejsilnější vlastenecké frakce, protože jediné vlastenecké frakce v Evropském parlamentu. My tam ještě nejsme, že jo, protože my jsme nové hnutí, budeme tam, ale naši kolegové už tam tedy s pár europoslanci jsou, ale za těch 5 let se událo tolik věcí, že teď to bude obrovská frakce, protože všechny ty strany posílily v těch vlastních zemích. Takže má to smysl, pojďme zatím a máme reálnou šanci ty změny provést, ta naše frakce. V podstatě jsme jediní, kteří mají reálnou tu šanci díky samozřejmě ne, díky Okamurovi a díky SPD, ale díky tomu, že jsme s Matem Salvínem, s Marine Le Pen a s dalšími těmi největšími vlasteneckými stranami. A mimochodem uvidíte to i teď v sobotu, protože v sobotu je závěrečný meeting naší frakce. Bude to v Miláně, bude to meeting samozřejmě italské legy v čele s Matem Salvínem, kde i já budu společně s nimi na jednom pódiu. Bude tam velké množství předsedů
evropských vlasteneckých parlamentních stran, kde budeme deklarovat znovu svou jednotu. A já tam vystoupím i s projevem na tom meetingu. Bude úplně plné centrální náměstí Piazza Duomo, kdo byl v Miláně, taky do toho hlavní náměstí, kde ta katedrála bude zcela zaplněno příznivci italské legie a dalšími vlastenci z celé Evropy, tisíce lidí. A takže já tam i budu vystupovat a samozřejmě ukážeme to, znova budeme deklarovat naši notu, naši sílu, naše odhodlání změnit tu Evropu, ukončit stávající Evropskou unii, změnit to na tu jiný způsob integrace, který už tady byl ale desítky let, to znamená před Lisabonskou smlouvu, před Maastrichtskou smlouvu, to znamená, aby to bylo bez toho diktátu Bruselu, aby to byla úzká spolupráce suverénních a svobodných evropských zemí, to je to, co funguje, to je to, co fungovalo. Chceme ukončit ten desetiletý experiment s Lisabonskou smlouvou, nepovedený experiment. Proč o tom mluvím? Netvařme se, že tady Lisabonská smlouva byla odjakživa. Vzpomeňme si, že tady je 10 let, prostě to nezafungovalo, nefunguje to, skřípe to, prostě my to chceme vrátit zpátky, ukončit tu stávající integraci a vrátit to zpátky před tu Lisabonskou smlouvu. Takže to je náš program, s tím programem jsme v podstatě jediní, kteří ho dokážou realizovat, protože, jak jsem říkal, o té naší frakci je to zcela jasné, i ty předvolební průzkumy těch evropských zemí týkající se naší frakce hovoří zcela jasně, takže pojďte nás podpořit, pojďme, anebo si budeme 5 let rvát vlasy, všichni si budete, ano. Protože v podstatě pro vlastenecky smýšlejícího občana v podstatě jakýkoliv jiný hlas, než pro frakci v čele s Matem Salvínem a Marine Le Pen, je v podstatě propadlý hlas. Ano, takže je to v podstatě je to hlas těch stran a Junckera a vůbec těchto těch, no tak já to říkám, lidí, já to říkám, kteří chtějí zničit Evropu. No já bohužel pragmaticky to musím říct, já myslím, že byl čas, aby každý se nějak vyprofiloval, ale i hlas KSČM je v podstatě propadlý hlas dneska, protože oni nejsou součástí žádné viditelné frakce v Evropském parlamentu a jak víte, tak dokonce, když se v poslanecké sněmovně se teďka projednává zákon o referendu, tak oni, protože chtěli být ve vládě s Babišem a s ČSSD, tak přistoupili na podmínku, že v tom zákoně nebude referendum o členství v Evropské unii a v NATO. Takže já myslím, že tady se už ukázali úplně jasně a v podstatě to je normální eurofilní strana, takže v podstatě to nemá smysl. To znamená, z tohoto pohledu je potřeba zatáhnout za jeden pro vás, protože já jsem chtěl poprosit i vlastence, kteří by třeba volili jinou stranu, nějaké jiné alternativy, jiné vlastenecké strany, jiné národně smýšlející strany, tak myslím, že už máme týden do voleb. Já myslím, že teď je opravdu potřeba překousnout i různé animozity a prostě je to tak. Já za to nemůžu, že si nás Matteo Salvini a Marine Le Pen a další vybrali do frakce. No můžeš, protože máte program blízký Matteo Salvini. No tak oni si nás vybrali, takže já jako určitě na tom nějakou zásluhu na tom asi mám, ale hlavní ta zásluha je, že Marine Le Pen a Matteo Salvini a další rakouský svobodně, další lety obrovské vlastenecké strany celé Evropy, tak prostě se podívali na českou politickou scénu, prostě padlo to na nás, já jim za to děkuju a my se té odpovědnosti neříkáme. Naopak, já vám slibuju, že ji uchopíme se vším, co k tomu patří, ale samozřejmě teď je potřeba, abychom co nejvíc přispěli, co největším počtem europoslanců do té naší frakce, abychom mohli ten program realizovat. To znamená, samozřejmě každá jiná strana měla možnost, aby se takhle vyprofilovala a jsem vás chtěl poprosit, abyste když tak. Já vím, že vidím to i na internetu, že se vzájemně třeba napadají vlastenecké strany a říkají ten či onen, nebo SPD takové, nebo nějaká jiná zase taková maková, ale prosím vás, já opravdu si vážím každého hlasu vlastence a teď je potřeba zatáhnout za jeden pro vás, protože proti nám je to na 5 let vážení. Ano. 5 let nebudeme mít možnost čímkoliv hnout. A jak víte, i podle stávající Lisabonské smlouvy, která platí, tak budoucí složení Evropské komise i předseda Evropské komise, a to přímo cituji z dokumentu, se vybírá na základě výsledků voleb do Evropského parlamentu. To znamená, je to zcela klíčové, je to vážně klíčové, abychom dorazili k volbám, my vlastenci. A v co největším počtu. V co největším počtu a prosím vás i ty, kteří by jinak SPD nevolili, pojďte nás podpořit, protože prostě jsme součástí jako jediný týhletý vlastenecký velký frakce, takže máme reálnou šanci ten program skutečně realizovat. A navíc budete bojovat i za ty ostatní vlastenecké strany, no které se tam nedostanou no a mají podobný program. Tak to je jedna věc. Druhá věc je, že i kdyby se třeba KSČM se třeba možná dostane, možná ne, nevím, vidím různé průzkumy, tak oni nejsou součástí žádné takové frakce. Tam může být navíc součástí každé frakce jenom jedna strana za tu zemi.
To znamená, v podstatě je to taky propadlý hlas z tohoto pohledu, protože nikdo se s nimi bavit nebude, protože nemají za sebou tyhle ty super známý, silný západní zahraniční strany, které opravdu jsou schopní vygenerovat do frakce desítky europoslanců. A pak samozřejmě ty stávající eurofilní pro bruselské strany musí tomu naslouchat, že ty počty jsou nemilosrdný, musí tím pádem v případě našeho dobrého výsledku a průzkumy, podle průzkumu to vypadá, že ten výsledek bude mimořádně dobrý pro tu naší vlasteneckou frakci, tak samozřejmě máme potom tu reálnou šanci. Naopak hlas komukoliv jinému by v podstatě oslabil, že tady půjde o každého europoslance v tom složení té frakce. To budou počítat každý hlas, samozřejmě i ty pro bruselské strany potom v tom europarlamentu, jak to nastavit a jak a co. Takže je to fakt důležitý. Je to fakt důležitý a já jsem na druhou stranu rád. A to už je poslední, co bych na tuto otázku řekl. Jsem rád, že mi píše spoustu voličů, ale vidíte to i na Facebooku, že to píšou veřejně, spoustu voličů ODSky, hnutí ANO to píšou, taky nám to doslova stovky se minulý za poslední dobu, že by nás jinak nevolili, v jiných volbách by nás nevolili, ale že v eurovolbách nám to dají právě kvůli tomu, že jsme součástí, jako jediný jsme součástí téhletý jediný vlastenecký frakce, až navíc silný, bude to silná frakce, protože ví, že máme jediný šanci na tu reálnou, na ten euroskeptický postoj, že je reálná šance ho prosadit. A reálná šance něco změnit. No, reálná šance zvědět, takže jenom v těchto volbách, že to Okamurovi, že to zkousnou, teda jo, se skřípením zubů, ale dají to jenom z toho důvodu, že tady je jistota díky té frakci, že ten hlas bude mít skutečně smysl. Takže je to prostě tak, takže já za to samozřejmě děkuju i těm voličům mých stran, že alespoň v těchto volbách a budeme dělat všechno pro to, abychom přesvědčili samozřejmě tyto voliče, aby nám dali hlasy někdy příště. Tak a teď je důležitá otázka. Zatím se sešel Matteo Salvini i s Viktorem Orbánem a strana Viktora Orbána Fidesz zatím byla v té nejsilnější dostávající frakci evropských lidovců, ale tam má Orbán problémy, dokonce mu vyhrožují, že mu zbraví hlasování. To je neuvěřitelný. Jak ti sluníčkářský demokrati, jak si představu demokracii, no vážní posluchači. To prostě já, když tohleto vidím, prostě Orbán, který má nadpoloviční podporu Maďarů ve volbách, tak oni mu vyhrožují za to, že prosazuje svůj vlastní program, za který je zvolen dokonce na poloviční většinou Maďarů. Já říkám a dost. No, ukončeme právě tuto Evropskou unii. To prostě není možné. Vraťme se k tomu modelu před Lisabonskou smlouvu. Ono je tady velice pravděpodobné, že Viktor Orbán a jeho poslanci Fidesz, kteří se dostanou do Evropského parlamentu a samozřejmě, protože, jak jsi říkal, má nadpoloviční většinu příznivců, tak se tam dostanou, že by se mohli připojit k té vaší frakci a tím posílit i tu frakci těch euroskeptických stran. No tak, proč bychom chodili kolem horké kaše? No tak přeci premiér Viktor Orbán řekl minulý týden, že chce po volbách spolupracovat s naší frakcí. Zbudilo to obrovský negativní reakce od té stávající lidovecké frakce, ano. Která je samozřejmě v křeči. A Viktor Orbán se sešel s Matteem Salvinim minulý týden v Budapešti. Jak víte, Matteo Salvini mě naštívil v Praze před měsícem osobně, abychom spolu projednali spolupráci. Uvidíme se teďka v sobotu opět, že jo? Takže my se vidíme s Matteem Salvinim pravidelně. Vlastně s Marine Le Pen jsem se taky viděl naposled před 14 dny a zase ji uvidím v sobotu, takže vidíte, jak my jako opravdu hluboce kooperujeme spolu. A musím říci, že Viktor Orbán přeci už to řekl veřejně. Řekl, bylo to minulý týden ve čtvrtek, se setkali v Budapešti a řekl, že chce po volbách spolupracovat s naší frakcí. To znamená, opět je to, co já tady říkám v úvodu, přijďte k volbám, všichni vlastenci se přidávají k naší frakci, je to reálná síla reálných politiků, kteří mají jasnou politickou historii, včetně SPD a pojďte, v podstatě není to hlas ani pro SPD dneska. Jako když přijdete k volbám, takže si odmyslete i Okamuru, protože my s těmi našimi několika europoslanci, je to klíčové, je to důležité, každý hlas se bude počítat, ale je to hlas pro naší vlasteneckou frakci, protože jenom když budeme součástí této silné frakce, a my jsme členi už 4 roky, tak máme šanci provést ty změny. Samotný europoslanec nebo nějaká pidi frakce neviditelná nemá šanci ty změny provést, proto jsou taky úplně na nervy ODSáci, v čele s Janem Zahradilem, protože oni se ocitli úplně v minoritní frakci, ve frakci, která nemá žádný vliv, která je eurofilní,
A teďka se ODS a pan Jan Zahradil se tady snaží zoufale někoho přesvědčovat, že po 10 letech, co je v Europarlamentu a neudělal vůbec nic pro suverenitu a svobodu České republiky, nic. Naopak, on byl tím vyjednavačem za Lisabonskou smlouvu, připomeňme si to, se podívejte i na internet, všichni to víme, ten, kdo si nepamatuje. Ano. On vyjednal stávající Lisabonskou smlouvu. To je prostě neuvěřitelné úplně, jo. To znamená, oni se ocitli úplně mimo, takže vlastně ODS a vlastně korunu tomu nasadil Petr Fiala v televizi, kdy Petr Fiala, předseda ODS, řekl, že Evropská unie je jedinou alternativou pro Českou republiku. Ano. Takže ODS, která se jakoby měla, v minulosti se snažila profilovat jako euroskeptická strana, tak to úplně opustili už. Je to normální eurofilní strana, včetně členství v té frakci. To znamená v podstatě, dokonce Jan Zahradil řekl včera médií, že si nedokáže po volbách do Evropského parlamentu představit spolupráci s Marine Le Pen. To znamená, on si nedokáže představit spolupráci s naší frakcí, přitom je to mnohem menší frakce, je to pidi frakce, to bude úplná. Takže v podstatě ani se nedivím, že nám píše spousta voličů ODS, že jinak volí ODS, ale že v těchto volbách ti euroskeptici, že dají hlas také SPD, protože prostě jsme součástí této frakce, té hlavní vlastenecké euroskeptické frakce a prostě to tak je. Takže já za to samozřejmě děkuju. A doufám, že to dopadne. Všechno dobře. Na druhou stranu, pan Zahradil, dneska jsem to četl, tak zřejmě má velmi černé představy, jak to dopadne v těch evropských volbách, protože už se nechal slyšet, že... No pro ODS, že to dopadne špatně, ano. Pro ODS. No. Tak se nechal dneska slyšet, že velmi vážně zvažuje kandidaturu na příštího prezidenta České republiky. No. Takže on má, protože tam byl dvě volební období, tak on má do konce života stejně jako eurokomisař Špidla, no. Mají do konce života vystaráno, ale přece mu to nedá a myslí si, že ho národ zvolí, až skončí prezidentu Zemanovi mandát za prezidenta. No, jak se na to díváš, Tomio, že by mohl být naším premiérem, prezidentem, pardon, pan Zahradil. Já to teda nevidím vůbec reálně. No tak já se tady směju, protože nechci nikoho podceňovat, jo, ale já se směju spíš jiné věci, jo, protože my máme když někdo myslí svoji kandidaturu do Evropského parlamentu vážně a ten mandát je na 5 let a zároveň nám říká, že za necelé 4 roky chce kandidovat na prezidenta, tak já nevím, jaký větší výsměch voličům to tady může být. To znamená, vlastně on nám říká, vážení občané, jako ovce mě pojďte zvolit europoslance. A já se během svého volební období chci vzdát, vzdát mandátu, abych mohl být prezidentem. No tak jako, podívejte se, vy ty volby ještě ani neskončily a on už mluví o další kandidatuře. Tak jako není to opravdu úplně... Já snad nevím, jak to říct, jako no, to není ani komický, to prostě je, hlavu. To je, ten člověk úplně ztratil kontakt s realitou. Jo, to je úplně, přeci, to je jako kdybych já říkal, pojďte nás volit do poslanecké sněmovny a už tu danou chvíli řekl, ale já budu kandidovat za 3 roky ještě tamhle a tamhle, tak tam mě taky pojďte volit. No, jako, je to normální? To je úplně ten člověk, úplně, já ho znám léta, jo. Nic proti němu jako nějak jako nemám, protože takhle je z jiné politické, má jiné názory, ale jinak jsme si nikdy nic neudělali, protože já ani nevidím často, občas ho někde vidím, prohodíme spolu pár slov, jako s mnohými jinými politiky. Ale mě nemile překvapil, že člověk, který je tak dlouho v politice, tak asi to tak vlastně možná je, že je příliš dlouho v politice, tak už ztratil s pozitivitou. Ale že před klíčovými volbami do Evropského parlamentu, které pro nás vlastence jsou zcela klíčové, abychom vytlačili v tom Evropském parlamentu ty eurofily a naopak, aby jsme to obsadili vlasteneckými poslanci, europoslanci. Mimochodem tím taky odpovídám na tu antikampaň sluníčkářů, který říkají, když jste proti Evropské unii, tak nechoďte k volbám do Evropského parlamentu. Ano. To je přeci naopak, že jo. My je potřebujeme přeci vytlačit z toho Evropského parlamentu, aby se provedly změny, protože Evropský parlament je jediné místo, kde můžeme provést ty změny v Evropské unii. Pokud takže... na to bude dostatečná síla. Jasně. A o to tady jde. A o to tady jde, já to tady vysvětlu. To znamená, já to nemůžu, já nechci hodnotit, jestli pan Jan Zahradil má na to být prezidentem nebo ne, to ať rozhodnou voliči, ale mě opravdu překvapuje to, že týden před volbami někdo vyhlašuje nebo zvažuje kandidaturu už někam jinam a ještě někam na lukrativnější místa a podobně. No, to opravdu já k tomu nemám co dodat, protože to jako, takhle já být občan,
tak přeci, kdybych zvažoval hlas takovému člověku, tak mu ten hlas prostě nedám, protože přeci chci, aby když tak teda odváděl nějakou práci tam, kam ho volím, a ne, že během toho období už mi teďka říká, že vlastně někam chce být někde jinde. No, to opravdu, co k tomu říct? To mi co říkáš na to, že jsou tady hlasy taky z takzvané alternativy, které tvrdí, že ty evropské volby jsou na nic, protože už tady Jean-Claude Juncker napsal výnos, kdo smí být zvolen do Evropské komise a kdo smí být zvolen jako do jeho čela, tedy šéfa Evropské komise. Úplně tím řekl ten člověk, že i kdyby měla vaše frakce většinu v parlamentu evropském, tak stejně se nemůžete dostat do Evropské komise, žádní vaši zástupci, natož do čela této komise, protože už Jean-Claude Juncker si to takhle pojistil, že tam smí být jenom určití lidé. A ty si teď říkal, že přeci ty poslanci mohou tyto normy, když budou mít většinu, změnit. Tak co jsou to za lži? Tak já jsem teda rád, že se mě na tuhleto otázku si mě zeptal, protože to je právě jedna z těch lží a antikampaní a je to součást politického boje stávajících sluníčkářů a probruselských sil proti vlastenským silám. Ano. Je to lež a výmysl. Mně to lidi píšou a psali mi to i na Facebook jako několik lidí, že prý to zaslechli. No je to lež, to je normální prachsprostá lež, protože skutečně opakuji, a já to tady mám dokonce černé na bílém, jsem to, proč se to vypsal, to znamená pravomoci Evropského parlamentu, že podle Lisabonské smlouvy musí být kandidát na předsedu Evropské komise vybrán v souladu s výsledky voleb do Evropského parlamentu. Ne, to tady přímo cituji. Jo. To znamená, to je strašení v podstatě, to je už lež, zoufalá lež opilce Junckera. Vy vzpomeňte, jak teďka nedávno skandál v Dubnu, kdy málem podpálil prezidentský pár Bervantě. Tak to jsem teda koukal. On se to stavil opilý na pětní akt a tam zamával tou loučí tak nešikovně. Možná jste to viděli, to video. Viděl. No to obletělo svět, že tam podpálil málem prezidentský manželský pár prostě Bervantě a oni tam museli odklánět tu loučí úplně zoufale. To opravdu. No studa. No studa úplně, jakože takový člověk vede Evropskou unii, takže on prostě v tom svým opileckým delíriu, tak v podstatě tady už plácá zoufalé nesmysly. Samozřejmě, nikdo nás nemůže za A. Kdo bude zvolen, tak usedne v Evropském parlamentu, na to nemá vliv žádný Juncker ani nikdo jiný. A na základě hlasů v Evropském parlamentu, na základě těch sil, těch výsledků, vole, výsledků bude potom vybrána Evropská komise. Samozřejmě, takže vážení voliči, neskákejte na tyhle ty, těsně před volbami se ještě asi vynoří, máme tuším 9 dní do voleb, tak ještě se vynoří různé lži a pomluvy na poslední chvíli, které mají odradit tu vlasteneckou scénu a aby jsme tam nechodili k těm volbám. Že to je stejně všechno předem dané. Není nic daného, vážení přátelé. Je to přesně jako když třeba nejste spokojení s českou politikou. A jako kdyby vám tady říkali zástupci tady třeba takzvaného demokratického bloku, nechoďte k volbám, když nejste spokojení českou politikou. No tak přeci každý mu docvakne, že pak budou poslanecké sněmovně znova ti sami. Takže jako tyhle ty, já se to musím smát, jako musím říct, tomu se ani nemůže uvěřit. To znamená. No ale hodně lidí na to skáče, bohužel. No, to znamená, děkuju za ten dotaz, samozřejmě nesmysl. Přijďte naopak co největším množstvím k volbám, bude nízká volební účast, která samozřejmě může nahrát těm stranám, kteří mají skalní voliče, což doufám, že je SPD, takže přijďte v co největší míře k volbám, ať uděláme co největší volební výsledek. Jsou to klíčové volby. Jsou to po volbách do poslanecké sněmovny, jsou to druhé nejklíčovější volby vůbec pro nás jako pro vlastence. Jo, a já bych řekl, že jsou ještě klíčovější, protože v následujících 5 letech by se mohla ta, kdyby tam zůstala Evropská komise v nezměněné podobě, no to stejně lidi, tak bychom v podstatě se taky za 5 let mohli dočkat toho, to samé, co se děje třeba ve Švédsku, že už úplně rezignovali na integraci migrantů a ve školách povinně začali učit arabštinu. No, tak to jsem teda zíral, protože skutečně ve Švédsku, na rozdíl od Dánů, kteří na to jdou opačně, tak Švédové vlastně v podstatě zlomili hůl na takzvanou integraci. Ano. Zjistili, že integrace, multikulturní integrace, integrace migrantů není možná, že je to jenom velká sluníčkářská lež. Sami Švédové, kteří mají obrovský množství migrantů, tak zjistili, že jsou ty migranti neintegrovatelní. Ano. Takže vůbec, aby měli nějaké vzdělání,
tak jim umožnili v podstatě výuku v jejich vlastních jazycích ve Švédsku, například v arabštině. Ano, ano. Takže to, podívejte se, kam ta integrace vlastně spěje, přitom tam mají no-go zóny, mají tam geta už, kam už se bojí Švédové chodit. Policie. Ano, i policie znásilňuje se tam a oni v podstatě ještě prohlubují tímto ten problém. To znamená, to je otřesný a takhle to opravdu tady v České republice nechceme. A já vás za SPD ubezpečuju, že přes veškeré výhrušky od sluníčkářů, které neustále dostáváme, my jsme optimisti, my jsme plní sil v SPD, SPDák se nedá samozřejmě, SPDák táhne za jeden pro vás a všechno to zvládneme a prosadíme to, budeme úspěšní a pojďte nám tu pomoct teďka ve volbách do Evropského parlamentu. Matteo Salvini teď vyhlásil, že bude dávat za každého ilegálně doveženého migranta na území Itálie ohromné pokuty v euro. A já jsem si tak říkal, nebo respektive Soňa, když to četla, tak říkala, jsem zvědavá, jestli na to sereš bude tolik peněz mít. A není to právě toto. On to, jako ministr vnitra, to odůvodňoval tím, že mají zákony o ilegální, to znamená nezákonné migraci, a každý, kdo tam dopravuje ty nezákonné migranty, přestupuje zákon a dostane pokutu. Není to, Tomio, cesta i pro Českou republiku něco podobného? Já vím, nemá, nejste ve vládě, ale nebyla by to eventuálně jednou cesta i pro Českou republiku, abychom se tímto způsobem bránili té nelegální migraci? Ale teď, Vladimíre, my už jsme to navrhovali opakovaně, nicméně vláda hnutí ANO, ČSSD a KSČM to odmítá, protože dneska je překročení české státní hranice pouze přestupek. Ano, 500 korun pokuta. Myslím 5000, jo. 5000, ale, jo. Ale myslím, že to do 5000, ale to je teďka detail, jo. A my jsme navrhovali opakovaně, aby to byl ne přestupek, ale trestný čin. Jako to bylo dřív? No jasně, jako to bylo dřív, ale oni to nechtějí. Tady přesně vidíte, jakým způsobem se chová Andrej Babiš, hnutí ANO, ale i KSČM a další tyto strany. Na jednu stranu tvrdí, jak jsou vlastenci a všechno. Když je na lámání chleba, tak jdou všichni na ruku Bruselu. Jako jo, to znamená, je to potřeba vrátit, je to jednoduchá novela, jenom z toho udělat znova, my máme napsanou tu novelu, ale je to v podstatě mlácení prázdných slámy, protože nemáme podporu pro to. Proto znova říkám, je potřeba ukázat skvělý výsledek SPD v evropských volbách, aby, protože potom samozřejmě začnou i ty parlamentní strany v České sněmovně okamžitě slyšet ten náš program, protože hned řeknou, aha, Okamura má ten program, proto má dobrý výsledek. A proto vlastně, proto nám se daří některé programové body prosazovat i do vlády, přestože jsme v opozici, protože oni v podstatě si Andrej Babiš uvědomuje, že ten Okamurův program je dobrý a že je úspěšný a když vidí naši podporu, tak se snaží ten program si z našeho programu po naší dohodě, já mu to vždycky nabídnu a to přebírat. Já dám konkrétní příklad, třeba paušální daň pro živnostníky. Já to Babišovi říkám několik let. Podobně jako je to v Německu. Je to v Německu, takhle přesně. On zavedl EET úplně pro všechny. Jo, to znamená i pro ty nejmenší živnostníky, jo, teďka zavádí. Přitom v Německu, já mu říkám, pro živnostníky je tam paušální daň. To znamená i občerstvení stánky s pivem nemají EET v Německu. Oni zaplatí, když to řeknu obrazně, zaplatí 1000 korun a pak ať si podnikají, co chtějí. To znamená, stát má svoje jisté, to znamená, stát své daně má. Takže není problém, že by nebyl výběr daní, jo, ale zároveň úředníci nepřibývají, byrokracie není, živnostník má klid od formalit a lidi se můžou v klidu sebe zaměstnat, motivuje to, když stát jim nehází klacky pod nohy a já jsem mu celou dobu říkal, ať se po německém vzoru zavedeme paušální daň a to my to máme připravené. A konečně po 2 letech, kdy zjistil, že EET nepřináší ty peníze, které deklaroval, což už dneska je jasné, že už ty čísla jsou, byla to jedna velká lež a špatný výpočet hnutí, ano, špatný výpočet Andreje Babiše, takže skutečně si říkám, že skutečně chtěli jenom všechny fízlovat, protože my jsme na to upozorovali od začátku, že to EET nebude fungovat, že minimálně stejný daňový výběr se udělá paušální daní a ještě se nebudou buzerovat doslova živnostníci a malí podnikatelé. A teďka po 3 letech, co zase vysál peníze od malých živnostníků, spoustu jí skončilo, tak vlastně na to teďka přichází, takže to není žádný mistr světa, naopak měl by se trošku dívat taky do světa. A teďka vláda řekla, protože my to pořád podsouváme, že vlastně si přebere ten návrh, přebírá, že vlastně si by prosazovali ten návrh SPD s tím, že by teda tu paušální daň pro ty živnostníky navrhli a už se to připravuje. To znamená, má to smysl, když SPD má dobré volební výsledky a je to celá řada i dalších bodů, jo, jako o kterých jsme tady ještě nemluvili, kdy vlastně díky našemu dobrému volebnímu výsledku se ty jiné strany podívají na náš program, pak jsou ochotní o něm diskutovat a prosazovat nám naše body.
protože vlastně zjišťují, že ten program na to voliči slyší a pak oni se to snaží to samozřejmě přivlastnit, ten Babiš a podobně říkat. On vždycky zapomene říct, že to byl návrh SPD a přivlastní si ho, takže my to pak musíme komunikovat na Facebooku zoufale a takhle, ale tak doufám, že čas nám dá za pravdu a že to takhle bude. Další otázka. Ve vládě byl ministrem kultury za sociální demokracii pan Staněk a mně se líbil, když odvolal ředitele Národní galerie Fajta, protože on si sám sobě udělal smlouvu na 1,2 milionu korun za nějakou konzultaci. Sám si udělal výběrový řízení, sám si to podepsal a sám si to vyplácel. A takže to celkem správně byl odvolán. Byl odvolán i ředitel Olomouckého muzea, ale to se o tom nechci bavit. Načež se zvedla ohromná vlna těch sluníčkářských umělců, herců a podobných individuí. No a jak to dopadlo? Dneska jsem se dočetl, nejdřív jsem se dočetl v Týdnu, že on mu sice ho se suspendoval z ředitele, ale zase mu nabídl ředitele ekonomického odboru, což je prašť jako uhoď. No a dneska ho pan předseda ČSSD a vicepremiér Hamáček, ministr vnitra, odvolal. Takže co tomu říká, že jediný ministr za sociální demokracii, který měl, řekl bych, sloganem pana Topolánka koule a opravdu odvolal člověka, který krát, a to teď vyplývají na povrch další věci. On odmítl koupit před dvěma nebo třema lety obraz, deskový obraz Vyšebrodského kláštera za 2,8 milionů korun, ale teď od soukromníka české nadace chce kupovat za 65 milionů. A pan Fajt. A tento minister, který tomu chtěl zabránit, je odvolání. Co tomu Tomio pro boha říkáš? No tak, on je to trošku komplikovanější, protože ty jsi řekl jenom jednu stranu mince. Tady máš samozřejmě pravdu, nicméně ani ten ministr Staněk nemohl postupovat jinak ze zákona, protože pak, když přišel na takovéhle pochybení, tak prostě musel ho odvolat a udělal to správně, že to dělal, odvolal. Taky. Na druhou stranu ty si neřekl druhou stranu mince, kterou zase vím já, protože já s tím ministrem Staňkem za ČSSD v té sněmovně roka půl jsem. To je mimořádně arrogantní a mimořádně neschopný člověk. Já si jenom vzpomínám, jak jsem s formou interpelace se ho ptal na různé věci. A on nejenom, že si tu odpověď nechá pro sebe, on ještě mediálně nás pomlouvá za to, že se vůbec na něco ptáme, ještě drze, arrogantně, ještě se naváží do SPD. No prostě mimořádně arrogantní a neschopný člověk. A teďka ještě k té neschopnosti. No, přeci ale ministr kultury je jedna z nejvyšších funkcí vůbec, co tady je to ministr člen vlády. A pod ministerstvo kultury mimochodem spadá velice důležitá oblast České republiky a to je propagace a starost o české památky a propagace v zahraničí taky, protože cestovní ruch přináší obrovské peníze do státního rozpočtu. A to můžu už zase posoudit velice dobře já, protože jsem z hlediska i naší asociace Českých cestovních kanceláří agentů, kde všechno sledujeme a cestovní ruchu se pohybuju přes 20 let a jsem profesionál, že o to mě živí vlastně. Takže jako takhle neschopného ministra, i co týče propagace České republiky v zahraničí, to jsem snad ještě neviděl. Jo? V podstatě úplně nulová. Nulová činnost. Nulová činnost. Kdy prostě úplně jsme promrhali čas. My prostě potřebujeme, aby nám tady turisti utráceli peníze, protože v cestovním ruchu pracuje doslova 100 000 českých občanů. Pracují v restauracích, pracují v muzeích, pracují na zámcích, pracují v hotelích, pracují u dopravních firem, pracují jako průvodci. A prostě ten cestovní ruch tady živí opravdu obrovské množství lidí. A je to opravdu jeden z nejvíce neschopných ministrů, které jsem kdy vůbec zažil na postu ministra kultury, musím říct. Takže tady úplně byla stagnace a musím tady opravdu zkritizovat ČSSD, že ČSSD prostě na to nemá personálně. Jo, to je strana, která je v rozkladu. A opravdu musím říci, že to, že vygenerovali na ministra kultury takhle neschopného, neviditelného člověka, tak to jenom ukazuje, v jakým je ČSSD stavu. Máš pravdu. A mimochodem, byla to sedmá změna v této vládě a já jenom připomenu, že ta vláda je u moci půl roku? Nebo tři čtvrtě roku. Sedmá změna, vážení přátelé. To znamená, hnutí ANO, protože většina těch změn bylo u hnutí ANO. Andrej Babiš, vidíte, že on nemá odborníky, které sliboval. On říkal, že budou vládnout odborníci. Nemá žádné odborníky. To byla jenom nafouklá bublina.
Jako jo, tady se mění ministři jak na běžícím pásu. To znamená, země stagnuje. A teďka se podívejte, aby to neznělo jako pomluva. Teď se podívejte, jak vypadá rozpočet. Já jsem to teďka o tom psal na Facebooku. Rozpočet České republiky, vážení přátelé, je v tomto okamžiku v nejvyšším deficitu od roku 2012. Naposled byl v takovém deficitu v roce 2012. To znamená, hospodaření Andreje Babiše je úplně katastrofální, vážení přátelé. A to je doba konjunktury. Je to konjunktura, je to katastrofa. Je to nejhorší situace teď v tomto okamžik dokonce od roku 2012. To znamená proto chce Andrej Babiš zvyšovat daně, protože nasliboval nesplnitelné. Teď zjistil, že na to nejsou ve státním rozpočtu peníze. Nejsou na ty jeho osoby peníze. Na jednu stranu říká, že zvýší důchody, ale za A hovoří o 900 korunách. Těch 700 je ale ze zákona. To znamená, on se zvýší jenom o 200. Ale navíc minimálně ve stejné míře se lidem zdražilo. Že jo, protože ano. Energie šly nahoru, ceny potravin šly strašně nahoru. Ano, hodně. Jako protože samozřejmě ti výrobci ty zvýšení cen energií okamžitě promítli do výroby. Ano. To znamená, vůbec důchodcům nezůstává vůbec nic v kapse. Je to ještě horší dokonce. A já doufám, že na to lidi brzo přijdou, protože nechápu, jak může mít 30% podporu, když skutečně to je jenom marketingový projev. Právě těma důchodcema, protože oni mi říkají, když se s nimi bavím, já jsem taky důchodce, ale já tohle to vidím. A oni mi říkají, no ale za Kalouska se ty ceny taky zvedaly a dala nám 40 korun. No tak moment, ale Kalousek, Babiš, to je praši jako uhoď. To znamená jako z hlediska té ekonomiky, jo. Protože já bych opravdu, ono se říká, že Babiš je velký podnikatel Andrej Babiš, ale a že to určitě zvládne. No nezvládne, tak ať nám ukáže to podnikání bez dotací, když je tak chytrej. Já jsem dotace neměl nikdy a vždycky jsem si vydělal podnikání, já dovážím zahraniční turisty. Ale já bych byl rád, aby nám ukázal podnikání bez dotací teda jednou. Jo? Pamatuješ, si myslím, že by dopadalo úplně jinak. Jo, ale já k tomu řeknu ještě, podívej se, ono, to je právě problém, jo? Protože ty peníze v rozpočtu totiž jsou ve skutečnosti. Já jenom abych dořekl ještě jenom. Ale SPD navrhuje, zrušme jakékoliv financování politickým neziskovkám, tam je to přes 10 miliard ročně, zrušme neadresné sociální dávky, to jsou ty dávky nepřizpůsobivým, to znamená, pojďme podmínit sociální podporu pracovní minulostí, skutečně invalidním stavem, čistým trestním rejstříkem, bez úmyslných trestných činů, anebo tím, že děti u přídavku na děti nemají neomluvené hodiny ve škole. Ale Andrej Babiš to nechce udělat. Hned by tady byly desítky miliard, za které můžeme zdvihnout peníze důchodcům. Ale hned by přišel o hodně hlasů. No, nejenom, že by přišlo hodně hlasů, ale nelíbilo by se to v Evropské unii. Jejich dotace potřebuje. Ano. To jsou ty politické neziskovky. Nebo stáhneme vojáky z Afghánistánu. O 5 miliardy. Jo, ty Francouzi je stáhli z toho Afghánistánu a taky jsou členy NATO. Takže není potřeba být servilní, aby za každou cenu mít české vojáky v NATO, české vojáky v Afghánistánu. SPD říká, stáhneme je. Jo, ať se naše armáda soustředí na obranu České republiky a pomoc českým občanům. To znamená, ty peníze tam jsou a on místo, aby udělal tyhle ty škrty, které se přitom normálního občana vůbec nedotknou, ty škrty. Vůbec, to se nedotkne ani důchodců, ani pracujících lidí, protože tak samozřejmě chce navyšovat daně a znova vlastně jde úplně na dřeň, že chce splnit něco, co sliboval. Přitom to nejsou ty peníze. Takže už říká, zvýšíme daně na pivo, zvýšíme daně na všechno možný, ale to se všechno promítne do těch cen, že jo, a budou s tím zase obrovské problém. Černý trh bude, že jo, podobně, že jo. Jako se to stalo za Kalouska, když zvýšil daň na tabákové výrobky a pak se ukázalo, že ten daňový výběr byl ještě menší než předtím. Menší byl, že jo, samozřejmě. Spotřební daň na naftě. No jasně, to tež, jasně to takže já vám dávám příklad, že to prostě ekonomicky je to velmi špatně postavený, jako není to žádný mistr světa. Třeba u toho zvýšení těch daní, tak za Kalouska se to stalo a ten daňový výběr byl přesně opačný, byl nižší, to jsou jasný čísla tvrdý, který si každý můžete dohledat i na internetu. A přesto o tom Andrej Babiš mluví, ale prostě si to nás nemůže opít rohlíkem, my jako SPD nejsme hloupí, máme to základní ekonomické vzdělání, máme tam i odborníky a prostě nemusí nám tady vykládat takové věci, fakt jako kde lidi prokouknou opravdu. Jo, jako když šel Andrej Babiš do volební kampaně prvního volebního období, tedy když byl ministrem financí po zléze, tak on postavil tu svoji kampaň na rétorice. Peněz je v České republice dost a daně se nemusí zvyšovat, musí se umět vybrat. A jak to je teď? Nic nevybere navíc. Přesně. Vyhazuje peníze tam, kde nemusí a jde tou nejjednodušší cestou, jakou šel Kalousek a všichni, Sobotka jako minister, jako všichni před ním, zvyšování daní. Já se ptám, Tomio,
kam až to dojde, když si musíme třeba uvědomit jednu věc. On chce zvýšit docela razantně cigarety. Když se začaly zvyšovat cigarety, spoustu lidí přestalo kouřit, protože na to prostě neměli. Přitom daň z cigaret a z pohonných hmot a z alkoholu je nosným, jsou nosné peníze státního rozpočtu. Kdyby to zvýšil hodně, a to se tě teďka ptám, jak to vidíš ty, nad únosnou mez, tak by lidi přestali pít pivo, přestali by pít alkohol, přestali by kouřit, omezili by ježdění aut, protože na to nemá... A bude se vybírat co? Já myslím, že je to jinak. Lidé nepřestanou kouřit, to se neprokázalo nikde, a nepřestanou pít ani alkohol. To, co se ale prokázalo, je, že rapidně naroste černý trh. To taky. No, teď to bylo za Kalouska. Teď víme, vzpomeňte na tu metanolové aféry. Teď je to pár let zpátky, ty otrávení lidí metanolem na Zlínsku. Teď to je důsledek právě tohletoho. Pozor, teď my jsme to zažili před pár roky, jak to bylo v České republice. Pašování cigaret je běžné. Ano, průběžné. Ano. Tenkrát po tom zvýšení, já jenom připomenu ta čísla, a klidně to zjistit na internetu, že mám pravdu. Po tom zvýšení té daně, tak každá čtvrtá cigareta vykouzená v České republice byla pašovaná. Ano, každá čtvrtá, vážení přátelé. Jo, takže vůbec se to neosvědčilo naopak. Jo, já jsem sám nekuřák, takže já jako nemám důvod osobně tady holdovat lobovat za cigarety, ale mám zdravý selský rozum. To znamená, jestli si někdo chce občas zakouřit, tak si zakouří. Ale ta metoda, to je hloupý argument lidí, kteří vůbec je snad ani nepřečtou nic jako, že zvýšení zdražení cigaret a zdražení alkoholu, že snížilo spotřebu. Není to pravda. Ne, že to sníží, možná malinko ano, ale že to zvýší daňový výběr hlavně. Není to tak, naopak. Každá čtvrtá cigareta do České republiky byla pašovaná a daňový výběr, jak víme, a to je známé čísla, dohledejte si to, je to i na internetu, tak naopak snížil ještě daňový výběr. A jak to dopadlo u alkoholu? U alkoholu to dopadlo takzvanými metanolovými aférami na Zlínsku. Vzpomeňte na to, každý si na to určitě z vás pamatuje, je to pár let zpátky, kde se spoustu lidí přiotrávilo nelegálním alkoholem, protože prostě, když na ten alkohol nemáte, a není přeci, není to o tom, že by lidi byli alkoholici, není pravda, teď já si každý den taky rád dám třeba malinkou skleničku vína nebo malý pivo, protože mi to prostě chutná a proč by si nemohl dát jako poloviční moravák víno, když je to součást naší kultury a prostě mám rád pivo, tak si malý pivo taky dám. To je přeci normální u dospělého člověka, že jo, naopak si myslím, že to ještě prospěšný. Jo, člověk si přitom odpočine, zrelaxuje, pivo je dobrý, já na tom nevidím nic a dát si pivo před spadním, tak si mi ještě dobře usíná, jo, takže opravdu si mi chci to tvrdit, že prostě, když jsem proti zvyšování daně na alkohol, že jsem alkoholik nebo něco takového, tak to je fakt nesmysl, to musím odmítnout úplně. Já bych chtěl vidět opravdu každého, kdo teda jako, kdo je takovýhle, by tady říkal takové nesmysl, jestli teda jako je abstinent, nebo já teda opravdu úplnýho abstinenta, to jsem skoro neviděl, jo, jako ze zdravotních důvodů mám takhle asi 2-3 lidi jsem někdy viděl, ale že by si někdo nedal skleničku vína, nebo skleničku piva, tak to teda fakt já se tak ve svém okolí neznám nikoho, jo. Já mám takového zeťáka, který za celý život od vojny neměl ani kapku alkoholu. No ne, protože jim se z toho třeba udělá špatně. Jo? On to má ze zásady, protože mě byl synem. No tak já prostě takový nejsem. No. To znamená, já krátce řečeno, aby jsme se vrátili k té otázce a výběru daní, tak prostě se to neusvědčilo v ani jednom případě. Takže Andrej Babiš, ty nápady prostě vládní, ty jsou úplně nesmyslný. Naopak já říkám, než aby zvyšoval daně tímhletím způsobem, to samý bankovní daň. No podívejte se, tenhle ten návrh ČSSD a tady hnutí ANO se k tomu přidalo, on zní líbivě. Zvyšme daně bankám. No, já jsem pro, aby jsme zpřísnili podmínky pro fungování bank, ale to zvýšení daní bankám, to není dobrá cesta, protože oni to okamžitě překlopí do zvýšených poplatků. Tak, tam by musel být zákon, že se nesmějí zvýšit. Přesně, tam by musel být zákon. Jako to je v Německu. Ano, muselo by být zastropovaný ty poplatky tak, a podobně. Ano. Jenže s tím oni nepřichází. Ano. To znamená, tady opět si nalijeme čistého vína. Jediné, co tento populistický návrh přinese, je zvýšení poplatků, které už dneska jsou tak nepřehledné,
že se v podstatě i vy sami už nevyznáte ve všech bankovních poplatcích, co je za co a za co vám strhávají a za co ne. Je to jako, když platíte jako u tarifů mobilním operátorům anebo u tarifů za energie, která je složená cena energie asi z 9 položek. Takže v podstatě čerta by se v tom vyznal, takže oni si to tam různě šolíchají, navyšou a kombinují, takže vlastně se spotřebitel vůbec v tom nevyzná, co vlastně za kolik platí a jak to je. Takže je to takový galimatyáš. To znamená, opět to není správná cesta. Jo? Je to jenom populismus, který opět si zaplatíte vy sami. To znamená, znova říkám, nenavyšujme daně. SPD je proti zvyšování daní, my to máme i v programu. A radši udělejme úspory ve státním rozpočtu, tak jak jsem říkal, to znamená, zrušme financování politických neziskovek. Ano. Nikomu nevadí neziskovky, které se starají o starý lidi, o nějaký nezaopatřený děti podobně, to přeci nikomu nevadí. Ale vadí nám ty politické neziskovky, to vůbec nic nepřináší. Jo, tak ať si někdo buď udělá politickou stranu a sežene si na to peníze, ale proč máme politické neziskovky platit z veřejných peněz? Vůbec to nechápu. A vraťme vojáky z Afghánistánu zpátky do České republiky, znova říkám, zrušme inkluzi ve školství, opět miliardy zbyteční. Aha. Teď navíc ještě vláda přišla na to, že na to nemá peníze, to je taky projekt Evropské unie, inkluze ve školství, že jo, je škodlivý projekt, který vůbec nemá žádný význam, škodí to jak těm zdravotně postiženým dětem, speciální školství v Čechách, to nám obdivoval celý svět, ano. Teď je to úplně v destrukci. Kvůli těm politice Evropské unie, která chce zprůměrovat všechny lidi, škodí to i těm talentovaným dětem, pochopitelně, no, takže oni z nás chtějí udělat prostě nemyslící masu. Jo, opravdu my jsme proti těmhletěm věcem. Jo, prostě talentovaný děti, ať mají, ať se můžou rozvíjet talent. Děti, které jsou handicapované, ať zase mají adekvátní péči, aby se co nejlépe připravili do vstup do života. A měli jsme to propracované do vstupu do Evropské unie, naše školství, speciální školství zvláště, znova říkám, udivovalo celý svět. Japonské mé návštěvy chtěli často chodit do navštěvovat české speciální školy, protože slyšeli, měli informace, že je to na vysoké úrovni. Ano. Evropská unie to úplně zničila. Ano. Stejně jako nám zničili cukrovary, že jo, a na naše zemědělství. Obuvnictví. No, obuvnictví, zemědělství nám úplně zničili, jo. Prostě to je opravdu, je to šílený, co se tady děje. Proto já jediný, co můžu říct, přijďte k volbám, pojďme, protože teď na 5 let je to jediná šance. Tak a protože tady je šílená spousta otázek, půjdeme na ně. Aha, už teď. Už teď, protože pak si dáme výjimku, protože to bychom nestihli, tak prosím krátké odpovědi. Rád, není problém. No tak to u mě je problém. Tady je dotaz na tebe. Jak jste v některém minulým pořadu zde na Svobodném rádiu říkal, že když Senát nepustí referendum, tak ten zákon končí, tak se chci zeptat, jestli je to úplně konečná, jakože se už nesmí nikdy projednávat, anebo se nesmí projednávat jen nikdy v aktuálním volebním období. To je, že by se to projednávalo třeba až se vymění složení Senátu. Děkuji za odpověď a s pozdravem Michal z Moravy. Děkuji, perfektní dotaz. Můžeme to projednávat kdykoliv znova. Kdykoliv znova. Samozřejmě má to smysl projednávat znova jenom, když se změní složení Senátu v takovém případě. Protože když stávající složení, ale Senát si mění každý 2 roky, že jo, složení. Ano. Takže v tomto složení Senátu, když by nám to zamítli, tak i tu vykastrovanou verzi, která tam je, dneska je tam, bych jenom upozornil, ta vykastrovaná verze, na které se domluvili Piráti, Hnutí ANO, ČSSD a KSČM. Tady je to zklamání, protože KSČM přistoupila na tu verzi, okleštěnou verzi, kde nemůžete hlasovat ani o členství v EU, o členství v NATO, tak aspoň vidíte, jak když se někdo dostane do vlády, tak úplně pro vlastní koryta prostě úplně zradí program. Jo? Takže takhle to je. No a tahle ta verze, když se dostane do Senátu, tak samozřejmě, když ji Senát zamítá, už to říkali, tak samozřejmě to není, že se nemůže nikdy o tom hlasovat znovu. Se to změní, ale má politický smysl, má smysl to tam poslat, ten zákon, nebo v nějaké třeba modifikované verzi, tak, až se zase promění ten Senát, jo? Což by bylo za rok a půl znova. Tady je otázka od Mariana ze Severní Moravy, kde by mohl sehnat propagační materiál, nějaké letáky k volbám. Je to úplně... SPD, že to zatím nemá. Aha, určitě rádi, prosím vás, buď prosím napište na e-mail moravskoslezky@spd.cz, to je asi nejlepší. moravskoslezky@spd.cz. Kdyby tam nebyla nějaká rychlá odpověď, tak stačí na info@spd.cz. Ale jestli jste z Moravskoslezského kraje, nejlepší je na moravskoslezky@spd.cz. Klidně napište, že jste se na to ptal ve Svobodném rádiu, že jsem vám na to osobně odpovídal, takže aby vám zareagovali co nejrychleji. Děkuji. Další otázka. Takhle vážení, telefonáty budou až po přestávce. Teď jsme to udělali výjimečně, protože je hodně SMS-ek, tady přes 30 SMS-ek.
Zdravím, v případě úspěchu vo volbách chcete se svou frakcí vrátit stav před Lisabonskou smlouvu. Je ale vůbec možné zrušit tu smlouvu? Nemuseli by to ratifikovat všechny členské státy? Myslíte si, že je to vůbec reálné, aby to prošlo v celé Evropě? Ptá se Pavel z Havířova. Tak nejenom před Lisabonskou, ale před Maastrichtskou smlouvu, protože to byl, tam byl postup, že jo, postupný, jo. No tak reálné to samozřejmě je, ale reálné je to jenom v okamžiku, že ty vlastenecké strany opravdu uspějí hodně. Což to v tuto chvíli vypadá, že ten úspěch vlasteneckých stran té frakce v tuto chvíli nám průzkumy dávají, že by ta naše frakce měla být druhou nejsilnější frakcí v Evropském parlamentu. Takže samozřejmě, kdyby jsme ty volby vyhráli do toho Evropského parlamentu, no tak už je reálné úplně všechno, protože to znamená, že evropské národy si nepřejí už současnou integraci a tady musí zareagovat všichni politici, jinak to bude revoluce prostě. Protože když vám 100 milionů, 200 milionů voličů nebo 100 milionů lidí řekne, že to takhle nechce, tak to je, to už musí zvažovat každý politik, protože to hrozí opravdu velké problémy. Že jo? Takže je to o té síle a samozřejmě, když ta síla bude velká, tak si věřte mi, že se všichni si sednou, já to znám ze sněmovny, si na ten problém sednou a budou vymýšlet, jakým způsobem to zá modifikovat, tak, aby teda nenaštvali už ty lidi, protože to fakt jako vyústí ve velké problémy, když se podívejte na Španělsko třeba, že jo? Na Francii. A nebo na Francii, že jo, že opravdu už je tam i násilí na ulicích, protože jsou nespokojeni s politickou situací, nespokojeni s Macronem. A to samozřejmě pak už se to vymkne z rukou a to každý soudnej člověk a to zase politik je do té míry soudnej, že samozřejmě, když už to spadne k násilí a že lidi už jako násilně protestují v podstatě zoufale proti té politice, které se jinak nemůžou bránit. Takže reálně to je a bude to všechno o výsledku voleb. Takže máte pravdu, že by museli souhlasit všechny státy. Ale byť od toho jsou tady ty volby. Že v podstatě, že kdyby opravdu zásadně posílil vlastenecké křídlo, a teď to tak vypadá, tak samozřejmě budou muset přistoupit, bude se muset přistoupit k této diskuzi. To je přeci jasné. A bude se muset přistoupit k nějaké modifikaci a bude se muset přistoupit k jiné formě evropské integrace a minimálně ta debata okamžitě začne. Jako ta debata může trvat i klidně několik let, ale začne úplně natvrdo, protože samozřejmě to už není legrace, když tyhle ty strany, které jsou v největších zemích Evropské unie, jsou na prvním místě. To znamená, že desítky milionů lidí je volí, že jo, a i ty my jako zástupci menších států se přidáme dalšími našimi statisíci voliči, tak to už není legrace samozřejmě, jo, takže to tak prostě bude, takže teď je důležitý hlavně udělat ten výsledek. Tady další SMS, skvělý večer, pane Vladimíre a Tomio, už se těším, až už konečně za týden bouchnu láhev šampusu, kterou suším od Silvestra na naše společné vítězství ve volbách. S pozdravím a přáním hezkého večera přeje vám oběma a posluchačům Leoš Budský. Děkuju moc a tady bych jenom upozornil, děkuju moc za tu podporu. Já samozřejmě ani snad nemůžu říct, že se těším, protože té práce je tolik, já od rána do noci někde něco píšu a chodím po besedách, takže já si spíš, až bude po volbách, se vyhlásí výsledky, doufám, že budou pro nás dobré, tak si hlavně oddechnu a půjdu se vyspat. Jo, jako z neděle na pondělí. A to je to, co jsem teďka chtěl říct. Nevím, jestli to víte, kdy se vyhlašují volby do Evropského parlamentu. Pozor, je to úplně jinak než u národních voleb. Ty výsledky budou známy až kolem 11. hodiny v neděli večer. Pozor, ano. V neděli večer až kolem 11. večer. Ano. Takže u normálních voleb, standardních, co tady má v České republice, už to víme v sobotu odpoledne. Ale má to být až v neděli ve 23 hodin, takže naše tisková konference, už se u nás informovali média, budou tam v našem volebním štábu, už se nahlásili všichni, tak bude 23.30 až. Takže opravdu na to šampaňský si budeme muset všichni v úzovkách počkat jako do pozdních nočních nedělních hodin a druhý den ráno jdeme všichni do práce, že ještě brzo. Jo. To znamená, jenom to říkám takovou jako perličku. Mimochodem, dneska mi docela udělala radost vládní koalice, protože po té, co já už několik let prosazuju jednodenní volby, tak dneska jsem se k tomu, se mě na to ptala hnedka Česká televize, zase zapomněli říct, že to je náš návrh, ale nevá, tak uvažuji o zavedení jednodenních voleb. Jako jo, protože, vy to říkáte už řadu let? No řadu let to říkám i ostatním stranám, ano. Prosazujem to, takže zase je to ten další návrh, vidíte, jak se to vyplatí, když SPD má dobrý volební výsledek, jak oni koukají pořád do našeho programu a snaží se vyzobat si ty věci, které nejsou úplně v rozporu s jejich programem a snaží se si to vyzobávat. To znamená, skutečně se teďka připravuje návrh, aby volby byly jednodenní, protože Česká republika a Itálie jsou jediné dvě země v Evropě dokonce, kde jsou dvoudenní volby vážení, jediné dokonce. To znamená, tady to neustále ti politici drželi prostě, jo, aby, jo, a to,
právě zbuzuje ty otazníky, co se děje s volebním lístky přes noc a tak dále. A takže jsem rád, že další programový bod, který SPD prosazuje, takže ho převzali, převzala vláda a pomůže nám ho tím pádem splnit. Nebo bude k tomu ještě dlouhá diskuze, aby byly volby samozřejmě jednodenní, že jo? Protože a upřímně, že já bych se spíš přikláněl k tomu, aby to bylo v pracovní den, právě třeba po vzoru Rakouska a dalších západních zemí, protože na víkendy lidi hodně odjíždí na víkendy. No to by byl gól, kdyby ty mainstreamové strany, protože teď to budeme diskutovat, ještě navrhli víkend. No tak to by zase byla kudla dozad, protože oni by chtěli na maximum snížit volební účast, aby byly u koryta. My naopak SPD, protože jsme demokratický, tak my chceme skutečně demokratický, tak my naopak bychom chtěli pracovní den, aby co nejvíce lidí mohlo přijít volit. Od prostě a tě volební místo otevřená od brzkých radních hodin, třeba od 6 až do půlnoci klidně. A co nejvíc lidí přijde prostě volit, ať prostě. Jeden den a je to hotovo. A hlavně, aby co nejvíc mohlo občanům přijít. Zároveň ovšem vládní koalice jde s dalším fiškulínským návrhem, který samozřejmě SPD absolutně odmítá, to je korespondenční hlasování zahraničí. Ze zahraničí, myslím, korespondenční. To chci zdůraznit, protože občas si to občané, když jsem to diskutoval, tak jako řekli, ale to by bylo dobrý, když nejsme místě bydliště. No pozor, ten takzvaný korespondenční návrh, o kterém vláda uvažuje, se vůbec netýká České republiky. Jo, to bych tady chtěl zdůraznit, až o tom bude někdy slyšet, tak je potřeba to mít na paměti. Týká se to hlasování ze zahraničí. Ano. A právě to tlačí sluníčkáři, protože oni ví, že Češi žijící v zahraničí, protože mají často vysoké příjmy, tak jsou nejvíce voliči právě TOP 09 a STAN a těchto stran. A ČSSD taky tam zoufale kouká. A my samozřejmě tohleto korespondenční hlasování zahraničí odmítáme jako SPD, protože tam jsou ty podvody. Ano. A já vám řeknu konkrétní příklad. Vzpomeňte na rakouské prezidentské volby v loňském roce. Ano. Tam se muselo opakovat dokonce druhé kolo prezidentské voleb v Rakousku, které má dlouhou demokratickou tradici a má samozřejmě i technicky, je to vyspělá země. Protože i tam byly podvody přímo, protože se snažili vlastně upozadit kandidáta Rakouský svobodný, což je naše partnerská strana z frakce, Norberta Hofera, jestli si vzpomínáte. Takže se přišlo na ty podvody s korespondenčním hlasováním, kde sluníčkáři se snažili podvodně vlastně to tam narušit právě. Těma svobálkama. No, možnýma lidma, kteří vůbec neměli hlasovat. Takže samozřejmě korespondenční hlasování za zahraničí, kterým se tady snaží sluníčkáři zoufale prostě narušit výsledek voleb, tak to opravdu jako SPD odmítáme. Tam se do tisku dostal, do rakouského tisku převzato to bylo, dostal takový případ, že v jedné zahraniční obci hlasovalo 600 lidí a ta obec má jenom 250 lidí, takže takový paradoxy se tam děli. Jsou to podvody samozřejmě. No, je to tak, takže to jsou prostě návrhy, s kterými... Ale jednodenní volby souhlasím. A já jsem dneska říkal, ptala se mě na to Česká televize, já jsem říkal, podívejte se, opravdu ta vládní koalice už neví, kde sehnat hlasy a ty sluníčkářské strany, protože přeci normální slušný politik demokratický by naopak se měl soustředit na zvýšení volební účasti na základě stávajícího systému, to znamená, to za například zavíc odvolatelnost politiků, jako je mnoha západních zemích, třeba zákon o referendu, podobně, aby ty lidi byli víc motivovaní se tý politického života zúčastnit třeba formou, že jsou motivovaní přijít volbám, protože mají pocit, že něco změnějí. Jo, ale oni se snaží pořád nějakýma takovýma podivnýma metodama, podivnýma zákulisníma úpravama prostě dotáhnout nějaký úzký spektrum nějaký voličů, ještě aby to mohli manipulovat ty hlasy místo, aby prostě masově lidem, aby masově lidi motivovali přijít volbám. Jo, to naopak toho se ty mainstreamové strany nejvíc bojejí, že jo? Tak máme 9. hodinu, my si dáme teď, vážení přátelé, 4 hodinky přestávky, protože Tomio celý den nejde tak, aby se trochu občerstvil. A my budeme potom pokračovat v odpovědích na otázky. A Tomio, další otázka, kterou odpovíme až po přestávce, tady je, co říkáte na návrh STAN, aby mohli volit děti už od 16 let. A to si necháme až po té přestávce. Děkuju. Takže vážení přátelé, my si teď dáme pár písniček a ve 4:09 budem pokračovat v dalších otázkách a odpovědích. Je po přestávce a Tomio, teď ta otázka, co říkáš, co tady byla před přestávkou, že STAN vyšel s tím, že by volební právo měli mít lidé od 16 let. Tak já myslím, že to zoufalá snaha hnutí STAN a TOP 09 a podobných stran, které nemají voliče nebo mají velmi málo, ještě si přilákat nějaké další voliče.
Přeci my nesouhlasíme s tím, aby bylo volební právo v České republice od 16 let a mluvíme o volebním právu do poslanecké sněmovny. My s tím prostě nesouhlasíme, protože já myslím, že tématem není dávat volební právo od 16 let, ale tématem je zvýšit volební účast občanů, kteří nyní můžou volit od 18 let. Tady vidíte, jak je ta logika v podstatě pokřivená těchto stran. My tady máme volební účast do Evropského parlamentu 18%, a to se přeci nezvýší tím i do sněmovny a do kraje, že si to dáme od 16 let. Druhou věcí je, že já ani nevidím důvod nějaký praktický pro tu změnu, protože přeci ta vstup do dospělosti je v České republice dlouhodobě dán nějakým souborem práv a povinností. A vytrhnout z tohoto souboru práv a povinností jenom jednu tuto věc a nějaký měnit, to přeci nemá ani logiku. Teď ten systém do dneska funguje dobře, není, já vůbec nechápu, že je to čistě účelová věc, která se narušuje ten systém. Protože ty 16 lety jsou víc manipulovatelní. To je ten důvod. To je ten důvod a já myslím, že naopak to, co nabízí SPD, je změny k přímé demokracii a já vám garantuju, že když bude platit přímá volba odvolatelnost politiků, jako je to v mnohých západních zemích, tak se hnedka volební účast zvýší samozřejmě. Pochopitelně. Tak, máme tady telefonát. Dobrý večer. Haló, můžu mluvit? Ano, můžete. Dobrý večer, zdravím vás, pánové. Tady je Jarda, Severní Morava. Zdravíme. Prosím vás pěkně, já bych chtěl pana Okamuru varovat. Před nějakou chvíli, než jste začali tento pořad, vaše kolegyně, pane Kapale, četla Letem světem internetem a tady byla velmi důležitá zpráva. A ta se týká toho, že vláda zavedla pojem předsudečná nenávist. Jedná se o to... Stište si rádio, prosím vás. Jo, už to mě tady zloví. Moment. Tak. A jedná se o to, nebo lépe řečeno, v tom článku, který vyšel na www.cesk.justice.cz 15.5., což je dnes, 10.51. A teď bych vám ocitoval jenom... Ne, já vás zarazím. Tento zákon je z pozice Evropské komise a je už starý minimálně 14 dnů a naše, ta justice to uváděla teďka, my už jsme o tom hovořili. Už jste o tom hovořili a pan Okamura o tom ví. Ano. No to je dobře, protože tam je citován a ještě je tady důležitá jedna věc, jo, která potvrzuje vaše domněnky, jak vás, pane Kapale, tak i Okamury. Zpráva o extremismu za první čtvrtletí 2019 už pracuje s předsudečnou nenávistí. Ano. Její široké jsou podle vnitra, ministerstva vnitra, tež osoby spolu s notorických zprávách o extremismu ve jmenovaném periodiku Aeronet, kde však došlo podle ministra k rozpadu, k rozpolu s SPD, čili Aeronet se od SPD distancuje, protože nechce být v pojmu předsudečná nenávist. A to je trošku, to souvisí asi s panem Koudelkou, ne? Kterému vyhodila elektronka 134 z katody Olomouc. Co říkáte? To nevím, já pana Koudelku znám akorát šéfa BIS. No tak však to je on, no, anebo pana Hamáčka tak taky. Jo, no. Děkujeme moc. No, nemáte zač, naschle. Naschledanou. Tak, já bych na to zareagoval, já myslím, že tady děkuju za ten dotaz a já myslím, že můžeme zkrátit celý ten dotaz, protože já už jsem to opakovaně říkal a opakovaně jsem to vytýkal i ministru vnitra Hamáčkovi, který je předsedou ČSSD zároveň, ať přestane zneužívat ministerstvo vnitra pro politický boj. On zneužívá ČSSD se svými preferencemi zoufalými, tak zneužívá ministerstvo vnitra k politickému boji, kdy píšou zprávy, kde špiní politickou konkurenci. Jo? Přeci hnutí SPD
Oni jsou ještě chytrý. Oni neřeknou, že jsme extremistická strana. Oni to tam vždycky nějak jako zaobírají, aby nás pomluvili. Přeci, jestli je někdo extremistická strana, tak by měla být zakázána. Jako přeci, no, ale oni ví, že my žádní takový nejsme, že my jsme normální demokratická strana, hluboce demokratická strana, která prosazuje naopak demokratické principy, referendum, přímou volbu, odvolatelnost politiku a tak dále. Takže to je vždycky jenom špinavá slina. A já opravdu ČSSD, jak prostě místo, aby zaplatilo své 100 milionové dluhy, jo, které prostě neplatí, jo, tahle ta strana prostě, která je tak provařená, spolu s ODS a s KDU ČSL mají největší množství máslo na hlavě ohledně privatizací prostě z 90. let, tak ona zneužívají, oni normálně zneužívají ministerstvo vnitra k tomu, že nechávají, že tam ty sluníčkáři jejich prostě píšou zprávy, které mají poškodit politickou konkurenci před volbami do Evropského parlamentu. Já myslím, že je to šílená strana úplně. To je šílený. A mimochodem, jako tam pracují prostě přesně tyhle ti exponenti, probruselští exponenti. Nejhorší je, že my se tomu nemáme jak bránit. A tady teda musím říct, že zde musím poděkovat prezidentu Zemanovi, že se nás zastává, protože vždycky, když je tady ta zpráva o extremismu v úvozovkách, no tak místo, aby se tam napsalo ČSSD samotný, protože jako to, jak tady rozkradli stát a množstvím pravomocně odsouzených politiků za korupci a souzených politiků za korupci a to, když strana dluží 100 miliony a odmítá je platit, to já považuji za extrémní jednání. To je jednání, které se neslučuje vůbec s většinovým pojetím prostě demokracie, takže oni jsou extrémisti, oni by měli naopak vyvodit z toho důsledky. Tak to je naopak nás, kteří nemáme ani jednoho odsouzeného politika, ani dokonce nikdo z SPD, nikdo z členů SPD, prostě ani z poslanců SPD, jako jo, prostě nemá žádné máslo na hlavě, nebyli jsme u žádné státní zakázky, u ničeho, tak naopak nás tady pomlouvají a špiní. To je bizarní situace, jak prostě tahle ta mainstreamová strana, jako kvůli který jsou dneska nízký důchody, kvůli kterýmu je republika rozkradená, tak ještě mají tu drzost zneužívat vlastně aparát ministerstva vnitra k tomu, aby bez důkazů pomlouvali k politickou konkurenci. Já myslím, že opravdu je potřeba přijít k volbám a tomu ČSSD to spočítat, protože jako lidé je v uvozovkách odsoudili k 6. místu ve volbách. Andrej Babiš je zpátky uvedl do vládních funkcí. Jo, a teď zase jim, to, že už jim zase narostly křídla a prostě zase dělají tu stejnou špinavou politiku, kterou tady předvádí přes 20 let. A ještě k tomu, že Ironet se odklonil. Ironet nikdy nebyl přeci příznivec SPD. No jasně, samozřejmě. Ironet byl vždycky proti, už od parlamentních voleb, sněmovních voleb, už od krajských voleb. No, ale já se zeptám, pane Tomio, no. Ty jsi minulé tady vyzval pana VK k otevřenému duelu. Ozval se ti nějakým způsobem, dál ti zprávu, dál ti informaci, že by měl ty koule a přišel na diskuzi? Já jsem se takovou informaci nedověděl. No tak pochopitelně, že ne, protože moje odpověď, protože když nás Aeronet a nějaký pan VK, kterého neznám, ani nevím do toho, jak se jmenuje, tak když jsem si všiml, že pomlouvá mě a SPD tam na tom internetu, na nějakém do Aeronetu, tak jsem udělal jednoduchou demokratickou odpověď. A vyzval jsem ho veřejně i tady na rádiu, ať přijde se mnou do duelu, který můžeš moderovat klidně ty, jsme říkali, tady na Svobodném rádiu, ať se přijde představit, ať víme, kdo to je, a pojďme do duelu v přímém přenosu, kde i vy posluchači byste mohli pokládat nám oběma dotazy. No a ten srap, omlouvám se to slovo, ale jsem chlap, já předpokládám, že je to taky chlap, takže je to srap, pomlouvá a nepřijde si to vyříkat do přímého přenosu. Bojí se. Vážení. Tohle to nestojí za další komentář. Přesně, že jestli tak. Nějaký anonym, jako jo, vy se věnujete někomu, když vám nějaký anonym vás pomlouvá, tak ať tento pan VK, nebo jak se jmenuje, ať se přijde představit, ať jde se mnou do přímého přenosu do duelu, ať se ukáže, jestli ty jeho pomluvy jsou pravda nebo ne, ať mu to můžu říct do očí, ale vážení, já bych nerad, aby mi někdo už volal tady i do vysílání ohledně nějakého pana VK, nějakého Aeronetu, protože jestli nějaký srap mi nedokáže říct své pomluvy, si je vyříkat v přímém přenosu a vyargumentovat, nestojí mi to za jakoukoliv další reakci. To je normální fake, je to normální fake a podle mých informací je to člověk, který je nastrčen biskou, který vždycky v mezivolebním období jakoby je na straně vlastenců
A těsně před volbami je diskrečně pomlouvat. No je to chytrá taktika, možná na to někdo skočí, ale je to klasická taktika, která je už 100-200 let, 300 let popsaná. Jako, takže já myslím, že to je jasné. Takže znova říkám, znova tady, jestli tady nějaký pan VK, zaslechl jsem nějaké pomluvy na Okamuru na SPD, znova ho tady vyzývám opakovaně, přijďte do přímého přenosu Svobodného rádia, pojďte se tady představit, já vám taky podám ruku, řekneme si, já jsem Tomio Okamura, vy řekněte, jak se jmenujete, ať vás vidíme, pojďme do přímého přenosu, kde budou tady posluchači vám dávat dotazy i mě a řekněte své lži a své pomluvy v přímém přenosu. Aha. Můžeme si to tady říct, já to tady vyargumentuju, ale evidentně se zatím nikdo neozývá a já myslím, že se ani neozývá. Já taky myslím. Máme další telefon a dobrý večer. Dobrý večer, tady Zlínský, zdravím vás, pánové. Pane Okamuro, já jsem se vás chtěl zeptat, nebo ptám se, co byste řekl na to, kdyby v rámci volební kampaně do Evropského parlamentu člen vašeho hnutí SPD využil média, které vás pravidelně pomlouvá, kritizuje, uráží, a to nejhrubším zrnem. Stačí mě krátká odpověď. A kterého média? O kom mluvíte? Pane Okamuro, vy víte, o kom médiu? Ne, já nevím, vaše, o kom. Vaše, tak já vám to vysvětlím. No. Já jsem z hrůzou zjistil teďka, že asi hodinu a půl předtím, než byl tento pořad, nebo na Svobodném vysílači proběhl pořad, kde největší poskok pana VK, pan Jirásek, byl v družném rozhovoru s vaší trojkou kandidátky do Evropského parlamentu, což si myslím, že je naprostá katastrofa. Paní? S Janou Pupavovou. Přesně tak. Prosím vás, co vy na to? Prosím vás, mě je to hlavně úplně jedno z tohoto pohledu, já vám řeknu z jakého pohledu, jo? Asi mluvíte o Svobodném rádiu. Ne, o Svobodném vysílači. Svobodném vysílači, pardon, ne, Svobodné rádio jsme tady, já se omlouvám. Mluvíte o Svobodném vysílači, já se omlouvám. Tak prosím vás, Jana Pupavová je skvělá žena, ta je s námi od začátku a samozřejmě je to slušná žena, stejně jako všichni naši kandidáti. Takže kdokoliv, kdo se obrátí s něčím, tak na slušnou, tak se snaží s každým bavit slušně. Já jsem u žádného rozhovoru nebyl, nevím, ne, co. Ne, tam se jedná to o to, že právě tento člověk, ten Jirásek, s tím v tom VK neustále, po té stejný rádio, pomluvá SPD počkejte, pak tam jde kandidátka trojka do tohoto rádia. To byla ta otázka. Prosím vás, já bych to chytře třeba udělal taky tak. Já tady nejsem na místě Jany Pupavové, to je skvělá žena, která je mimořádně aktivní a mimořádně pevná. Ale třeba se jí zeptali na nějaké dotazy, které naopak na tom rádiu, kde nás pomlouvají, tak ona měla možnost třeba vykomunikovat a říct, nevím, já jsem mu to nebyl, jo, jako takže já jsem mu to nebyl, takže já těžko hodnotit, jo, já tam zván nejsem, že jo, takže párkrát jsem tam. Pane Okamuro, já vám nechci skákat do toho, omlouvám se, já to zkrátím. Já jsem to nebyl, ano. Pane Okamuro, toto je vyloženě o morálce, ten rozhovor byl víc než družný, dokonce paní Pulpánová slíbila panu Jiráskovi, že když se dostane do toho parlamentu a bude mít ty veliké prachy, takže mu koupí 2 rohlíky a 30 deka vlašáku. Nezlobte se na mě, toto je těžce o morálce a já vám řeknu něco, vy jste říkal, že každý volič je pro vás důležitý. Tak nezlobte se na mě, jestli máte takovýto postoj, tak právě jste ztratil voliče. Držím vám palce, mějte se na sledovou. Děkuju. Já si dokonce myslím, že jste ani naším voličem nebyl, nezlobte se na mě. Protože jak tak znám Janu Pupavovou, ta nikdy neřekla, až budu mít velký prachy. To tady nelžete, prosím vás. Já ji znám léta. Jana Pupavová je s náma 4 roky. Jo? A pracuje v Rakousku jako účetní. Jo, takže ona má podobný plat, jako má evropský poslanec, jo, jako, nebo má západní plat. Jo, je tady s námi od začátku, je to maminka dětí, je velmi šikovná, ona pracuje kousek od hranic a dělá ve firmě, začínala v české pobočce té firmy a pro její vysoké schopnosti začala pak pracovat v té rakouské mateřské firmě na rakouské straně, dělá účetní dokonce, takže odbornou práci tam dělá, je to prostě flexibilní žena. Takže až budu mít prachy a koupím vám 2 rohlíky, prosím vás, nelžete tady. Vy jste nikdy naším voličem ani nebyl, protože Janu jsem viděla posledně minulý týden známý 4 roky. To je velice slušná žena a jako maminka prostě dítěte,
A žena, která prostě je opravdu pevná, je s náma 4 roky, ona nemá ani tento slovník. Jako, takže mně spíš připadá, že jste nastrčen z nějaké jiné strany, nebo možná z nějaké tady strany tady od pana Volného nebo někde. Jo, jako, a teďka tady říkáte, že jsem jako ztratil, a tady říkáte citáty za Janu Pupavou, já jsem ty citáty neslyšel, takže to je taky nefér, že na to nemůžu reagovat, a jiný, co na to můžu říct, že Janu Pupavou znám léta. A je to skvělá, mimořádně slušná žena, mimořádně slušná, distingovaná, pracovitá žena. Takže už to, jak jste říkal, ten její citát, tak já vím, že to nikdy neřekla a že to není pravda, co tady říkáte, vážený pane. No, takže tady neříkejte takovéto věci a hlavně to, že si jako slušná ženská, když nějaký pan Jirásek se jí na něco ptá a že si s ním promluvila a že nebyla plná nenávisti a zášti, jako jsou třeba tady ti, kteří nás kritizují. Nezlobte se na mě, co je na tom špatného. Fakt na tom nic špatného není a já jsem u toho ani nebyl, tak tady prosím vás nerozjíblí mi věci. Jako naše strana u nás je 5 000 členů, 5 500 členů, tak mi tady nevykládejte tady prosím vás nějaký takovýhle záležitosti. Já bych to chápal asi tak, že by vaši kandidáti měli mít doporučení, aby na ten vysílač, který na vás jenom zvrací, aby tam nechodili. No, takhle to bylo. Prosím vás, myslím. To je jedna věc, jako jo, my to doporučení klidně dát můžeme, my už jsme o tom diskutovali, ale že jestli mi tady někdo říká, že nás nebude volit, protože naše slušná kandidátka se bavila s redaktorem svobodného vysílače, vy jste fakt spadl z Marzu, to se na mě nezlobte, to teda já si tady nenechám takovýhle věci opravdu říkat, protože my nejsme žádný tady extremisti ani radikálové, jako já vám to řeknu jinak, kdybych potkal na ulici pana Kalouska a on si tam zlomil nohu, já budu ten první, kdo mu zavolá sanitku, přestože ho jiná nepotřebuje, protože je to prostě člověk. Jo, takže jestli vy jste takovej, že protože někdo nás tady pomlouvá a třeba ta Jana Pupavová, jenom protože někde si prostě popovídali slušně a pak si třeba o tom myslela svoje a nenadávala mu na místě a neposlala ho někam, no tak to mi neříkejte, jako teď mě to připadá normální, my máme politiky ve straně a já se taky nehádám prostě s Andrejem Babišem a s dalšíma. Já jsem chytrej a jdu, neustoupím ani o krok, ale prostě přesvědču ostatní politické strany, aby prosazovali náš program, aby nám dali svoje hlasy, aby jsme, protože máme, my nemáme většinu ve sněmovně, že jo, potřebujeme spolupráci jiných. Takže to, jako tak se dělá politika, ne nějaký výkřiky a takhle. Takže já opravdu si nenechám urážet Janu Pupavou, která je s náma 4 roky a opravdu pracuje dosud na dobrovolnické bázi prostě opravdu dlouhý léta u nás. Jo, takže jako vytýkat někomu, že ho nebudete volit, že si s někým povídá, to jako to, tak to tím pádem nevolte ani mě, protože s panem Kalouskem jsem se potkal mimochodem předevčírem ve fitness centru náhodou. Tak jsem ho tam taky pozdravil, on tam byl na rotopedu. Tak jsem ho pozdravil, prohodil jsem s tím 3 slova a šel jsem si za svým cvičením. No tak tím pádem asi jsem taky pro vás nevolitelný. Jako, a proč bych se tam s ním měl hádat v tom fitness centru? Proč bych se s ním měl hádat, když si tam zacvičit? Takhle to prostě nejde. Teď jsme měli telefonát, teď je mu SMSku. Takže musím to střídat. Dobrý večer, pánové. Pane Okamuro, je nutné dávat na vašem webu aktuality na Facebook? Už je to delší dobu, co byly zprávy volné. Myslím, že nás je dost, kdo na této sociální síti nejsou. Úspěch ve volbách, ať nám to vyjde co nejlíp. Iva. To jsou asi aktuality SPD. Ano. A to by tam asi, to jsme dávali na Facebook, SPD jsme to dávali. To jsou asi ty aktuality, které každý týden, jakoby, je to to usnesení předsednictva, kde jsou ty stanoviska k různým aktuálním věcem. Ale ono to u mě na Facebooku je, ale není to jako aktuality, ale je to rozděleno do několika vlastně statusů. Takže to není vidět jako aktuality, jako, ale u nás na webu to tuším je taky a tak dále. Halo? No, můžeme to tam, na ten Facebook SPD to můžeme taky dát jako aktuality jako kompletně. Tak já to zadám, aby to tam bylo a děkuju moc. Tak teď můžete hovořit, dobrý večer. Tak dobrý večer, Martin Praha, zdravím pane Kapale, zdravím pane Okamuro. Teď jsem zaslechl pana Zlínskýho a chci říct, abyste pane Okamuro byl úplně v klidu, protože pan Zlínský je vede v nelibosti i na svobodném vysílači. Ještě když jsem ho poslouchal, ten svobodný vysílač, tak jak to zavolal pan Zlínský, tak mu to okamžitě pokládali, protože to vypadá na nějakého profesionálního prudiče. Jo. Jinak teda vám přeju strašně moc štěstí do voleb. Bojujeme teda všichni za každý hlas, abyste věděl, kdo prostě komu na tom záleží. A chtěl bych se vás zeptat, když teda budete v tom Evropském parlamentu, jo, jestli by třeba nebylo možné nějakého
reportéra, nebo já nevím, jak to říct, nějaký prostě reportáže tam, o co dělat, jako co se děje vlastně v Evropském parlamentu, co se chystá, a hlavně taky teda třeba i vyspovídat takový ty opoziční politiky, který třeba budou hlasovat proti České republice, tak jako je vzít na mikrofon a proč to dělají, a oni už si třeba příště dají pozor, aby hlasovali proti České republice. Tam je potřeba akreditace. No, tam je potřeba těžká, tvrdá akreditace, a evropská, to vím za sebe, a získat akreditaci do Evropského parlamentu jako novinář není jednoduché, a zatím se tam dostávali pouze a jenom ti eurohujerské noviny a média. No, ale bude to v pohodě, protože já vám chci říct samozřejmě pozdní informaci. Zaprvé moc děkuji za ten telefonát, protože jsem měl dobrý čuch tady evidentně na toho předešlého pána, protože jste mi potvrdil, že ten telefonát prostě nebyl normální telefonát. Tam bylo jasné, že cílem bylo, ať bych odpověděl cokoliv, tak cílem bylo jenom plivnout tu špinavou slinu. Takže jsme to odhalili dobře. Tak, já vám dám samozřejmě pozitivní informaci, že my už jsme na tom pracovali v SPD. Já už jsem mluvil o tom minulý týden s panem doktorem Ivanem Davidem, kandidátem věd, který je naším lídrem. A on, jsme se domluvili, že bude pravidelně psát výstupy z Evropského parlamentu, pakliže se dostane, což budeme vědět tedy za pár dní. Pakliže se dostane naše dvojka, třeba pan doktor Hlinčíš, tak to bude to samé. On ostatně píše i na Parlamentní listy hodně, jakože komentují. Oba dva jsou zvyklí tuhle tu práci dělat. Takže s tou akreditací, jak říkal tady Vladimír, je to sice komplikované, ale to nevá, protože naši zástupci, když tam budou, tak právě nebudou dělat tu politiku, co dělá teďka ten mainstream, ale oba dva píšou často už dneska, že jo, Ivan David na Novou republiku má svůj vlastní web a tak dále, takže oni budou pravidelně i na stránkách SPD, už jsem s nimi domluven na tom, že budou dávat ty výstupy, plus jsem s nimi domluvil, že jednou měsíčně si dáme jednání u mě v kanceláři a každý měsíc budou informovat i za přítomnosti Jirky Kobzy, který má zase u nás ve sněmovně na starosti zahraniční politiku. Přesně, takže tady jsem vás chtěl děkuji za ten telefonát, abych mohl trošku poodkrýt tu práci politické strany SPD, našeho hnutí. Je to všechno profesionálně, to máme nastavený, máme profesionální strukturu, to znamená, vůbec se nebojte, že když nám dáte hlasy a naši europoslanci tam budou, že o nich pět let nebudete slyšet, všechno už jsem nastavil, všechno už jsme domluveni, že pravidelně i vy tady budete mít, i Ivan David sem bude chodit, že jo, ostatní Jirka Kobza sem taky chodí, Honza Hrnčíř už tady tuším taky byl, to znamená, oni nespichnou, nebojte, pravidelně budou informovat, podávat budeme informace, budou i psát, co se kde děje, jak se děje, kdo jak hlasoval, co se chystá. A tahle ta informativnost, to máte úplnou pravdu, s váma souhlasím, úplně od těch dosavadních europoslanců chybí. Upřímně, slyšeli jste něco pět let od paní Konečné s KSČM, kromě teďka před volbami? Vůbec nic, nic. A teď se najednou prsí, jak tam pracuje. To prostě je k ničemu. Ona se moc neprsí, že jo? No, už nechám bez komentáře, ale já jsem chtěl říct jako jednu věc, že takže u nás, už teď vám to můžu říct, protože je to pravda, že už minulý týden jsme o tom hovořili, aby pravidelně vlasteneci, smýšlející občané, voliči měli svodky, informace, a tady poprosím jenom tady Vladimíra za Svobodné rádio, aby nadále dával prostory našim vlastně těm pakli, že to dopadne dobře. Já jsem s Ivanem Davidem dohodnut, že pokud se dostane do Evropského parlamentu... Zatím to vypadá velmi dobře. Takže se budeme, jakmile bude mít čas, tak se budeme pravidelně tady potkávat a bude dávat informace. Já jsem slyšel, pane Kapal, protože vás poslouchám pravidelně. Děkuji. By to bylo tak, a doufám, ale to je na rozhodnutí už tady majitelů Svobodného rádia, aby to byly pořady tohoto typu, abyste mohli volat taky, telefonovat, abyste měli opravdu, což dneska ten formát vůbec není u těch dosavadních europoslanců, že jo, ty jsou tam zabedněný za ty platy, abyste mohli přímo našim případně zvoleným europoslancům tady se ptát normálně ve vysílání, aby oni vám přímo říkali, bylo to takhle, to se chystá. Plus, jak jsem říkal, jednou měsíčně bude porada se mnou za přítomnosti Jirky Kobzy, abychom zase mohli ty informace si vzájemně měnit, i Europarlament, Česká poslanecká sněmovna, jo, takže takhle to máme úplně profesionálně nastavený, i na úrovni asistentů to takhle bude nastavený, jako aby pořád probíhaly ty svodky, informace. Ne, my jako v SPD opravdu to máme takhle jako profesionálně nastavený. Samozřejmě, že já se budu obracet na všechny europoslance z SPD s pravidelnými pořady,
kteří se do Evropského parlamentu dostanou. No, no a pochopitelně platí, že právě, a tady je hrozně důležitý, aby tady byli ty pořád, aby naši ti europoslanci nebo a tak dále, pak, že to ty dopadne, nechci to zakřiknout, abyste mohli i být v těchto pořadech, kde voláte. Ano, to je hrozně ano, důležitý, ano, ano, aby i ty vaše podněty tady byly prostě naši ti zástupci, aby je mohli zpracovávat a prostě nějakým způsobem je prostě aplikovat do své práce. Aplikovat do své práce, ano, jo, ano, protože, ano, protože tady to je opravdu vlastenecký rádio, tady v podstatě tohleto rádio poslouchají naši skalní voliči, jako převážně ti, co lidi, takže vaše hlasy, tím myslím ne už teďka ty volební hlasy, to samozřejmě, ale o tom jsme mluvili, ale ten váš hlas během toho volebního období, co cítíte, kde cítíte problémy, co na té evropské úrovni bychom měli posouvat, tak to my potřebujeme. To my potřebujeme tu přímou vazbu vytvořit, jako s váma mám vytvořenou teďka na té úrovni sněmovny, jako jo, tak aby jsme to i na tu úroveň do té Evropy, protože aby jsme si to vzájemně přiblížili ten kontakt a to si myslím, že by bylo super, to by je úplně ideální stav by bylo. Jo, určitě. Tak jo, tak jo, no. Takže příští týden v pátek jdeme na to a eurohujery roztrháme na děkuju, hádru. Děkuju, děkuju. Ano. Se hezky nashledanou. Dneska nemám. Tak jo, hezký večer. Taky na děkuju. Tak je, vemu další SMSku. Tak tady paní Iva, že má na mysli váš web, kde máte denní zprávy označené jako aktuality na Facebooku. Aha. Já tam na to nechodím, takže aha, já přejdu. Děkuju moc. Na jiné, vemu další SMSku. Omlouvám se telefonujícímu, ale musím brát jednu SMSku, jeden telefonát. Tak. Každý hlas je důležitý. A proč SPD odmítá, že by možná mohli získat 5, 10, 15% hlasů a teďka to nevím, to je nějaké to. No ne, já nevím, tak je, to určitě... To je... Proč odmítáte, že byste mohli získat 5 až 10%, no, 15 hlasů absolutně navíc nad rámec očekávaných výsledků? No tak vy jste hodný, jo, děkuju za ten dotaz, ale to víte, já to nechci zakřiknout, jo, protože já radši se vždycky dívám míň a pak jsem třeba případně mile překvapen. Ale vy víte, jak je politika vrtkavá a druhá věc je, že bude hrozně nízká volební účast bývá. Jo, to znamená... Já věřím, že bude vyšší. Doufám, že bude vyšší, protože čím vyšší volební účast, tím je to pro nás samozřejmě dobře. To znamená, naopak pro ty eurohujerské strany, čím nižší účast, tím je pro ně dobře. Jo, to znamená, já bych byl rád, abychom měli co nejlepší výsledek. A nechám se prostě mile překvapit doufám, že to všem dopadne, takže já to neodmítám, já bych to naopak s radostí přijal. Já taky. Protože čím více europoslanci bychom mohli přispět do naší společné vlastenecké frakce v čele s Matem Salvinim a Marine Le Pen, tak samozřejmě je to jenom dobře a já myslím, že to je prostě důležité, aby jsme pomohli všem těmhletěm i té naší vlastenecké frakci, takže určitě ano a já to hlavně nechci ale zakřiknout, tak uvidíme, jak to dopadne. Já myslím, že každý mandát bude úspěchem. Já si myslím, že to dopadne dobře taky. Jinak pro Luďka... Snad. Pane Luďku, pro vaši informaci, oficiálně naše setkání Svobodného rádia začíná ve 13 hodin, to začnou ty taková ta oficialita, ale od 11 hodin si tam už budeme povídat mezi sebou při tom obědě a tak dále. Takže pokud přijedete na 11 hodinu, tak se tam určitě uvidíme. Tak a teď je mu další telefonát. Dobrý večer. Dobrý večer, tady paní Irena, pozdravuji vás, pane Kapale a pana Okamuru. Takže vám udělám radost, naše rodina jde celá vás volit jedničku a osmičku. Děkujem. A jste pro vlast a ne jak Babiš, ten prostě normálně nachytal si svoje tam duchoce, duchoci se nechali nachytat a potom bude pohroma. Muslimi jich potom bude otevřené stavidla, naženou se muslimy a poženou se na duchoce a bude po duchocích a nebo mít vůbec žádné peníze, nic. To já očekávám, že taková katastrofa tu bude. A to tomu právě musíme zabránit. Prosím? Tomu právě se musí zabránit. Ano, právě tomu se musí zabránit, aby ty chudáci duchoci se nechali nachytat, teď už ho oslavují. Nechali si prostě, on tam, Babiš si je nechal naverbovat k sobě, aby mu pomohli a on jim pomůže do hrobu. To je tak, ono. Tak jinak zdravím vás a krásný večer. Ano, taky děkuji. Ano, taky zdravím a děkuji za podporu.
Tak to nebyl dotaz, takže vezmeme další SMSku. Pane Okamuro, jo, tak to je delší. Jakou asi mají kvalitu potravin v bruselské kantýně, se ptá Ivana. No to zjistíme, až tam budou vaši poslanci. No já jsem tam nebyl, takže. No právě. Děkuju. Jen poznámka je evidentní, že ať lidé volí tak nebo onak, Západ si tam vždy protačí své loutky. Je potřeba vyměnit loutkoviče. A pane Okamuro, nebojíte se, že výsledky voleb budou zmanipulované? Tak samozřejmě ta obava tady může být vždycky, ale to s tím nic neuděláme. Prostě první nejdůležitější je přijít volbám. My jsme se snažili pochopitelně obsadit co nejvíce volebních komisí našimi lidmi. Jsme velkou stranou, takže máme obsazené, nemáme samozřejmě 100% obsazeno, ale máme obsazené volební komise, jak to prostě šlo. Jo, spoustu jich obsazení nemáme, ale to nemá žádná parlamentní strana. Takže uvidíme a samozřejmě v této souvislosti, kde je za nás ve volební komisi, tak jako vždycky bych vás chtěl požádat, protože je to opravdu velké množství lidí. Zapamatujte si ten výsledek našich hlasů vždycky v té své volební místnosti a pak se koukněte na www.volby.cz, což je oficiální portál Českého statistického úřadu a tam to prosím porovnejte. Jo, jo. Jednotlivé okrsky tam jsou. Ano, jednotlivé okrsky, pak to trošku porovnejte na tom internetu, jestli to, co jste hlásili za SPD, jestli nějakým způsobem odpovídá. A kdybyste měli pochybnosti, je to potřeba samozřejmě nahlásit, kdyby tam někdo to. A jak říkám, k té první části dotazu, že si tam někdo dosadí loutky, no tak právě proto je tady ta výhoda, že my jsme součástí frakce s Matem Salvínem a s Marine Le Pen a s dalšími skutečně známými vlastenci dlouhodobě bojícími na vlastenecké scéně, takže ta důvěryhodnost tady vůbec nemůže být zpochybněna. Jsou to tváře, které i mnozí z vás znáte, viděli jste i na Václavském náměstí, Matteo Salvini taky tady za mnou byl, že jo, Marine Le Pen, Gerd Wilders, další, takže to je právě to je ta výhoda, že my jsme jako jediné hnutí, jediná strana vůbec z těch parlamentních stran, jsme součástí takové to známé frakce, a nejenom vlastenské frakce jako jediný, pochopitelně, ale i ta známá jména, takže v podstatě tady je ta garance, v podstatě i tahle ta veřejná, že jsou to tváře, které znáte, s kterými jsme ve frakci a je tedy jasné, co prosazujeme. Další telefonát, dobrý večer. Dobrý večer, u telefonu Petr Luft. Zdravím pana Okamuru a taky všechny posluchače. Já, je fakt, že už jsem dlouho aktivně nevystupoval na rádiu, na Svobodným. Od začátku tvrdím, že poslouchám obě dvě média, jak rádio Svobodné, tak Svobodný vysílač. Po různých informacích, které mi dalo jak si do práce posoudit všechno, tak jsem nakonec dospěl k názoru a díky své intuici k tomu, abych do Europarlamentu volil SPD. Je to moje zodpovědné rozhodnutí a takže bych přál hodně úspěchů této straně a vám všem a nám všem. To je to všechno stručně, co jsem chtěl říct. A moc vás zdravím a mějte se hezky. Naschledanou. Děkujem, pane Lufte, naschledanou. Děkuju moc a děkuju za tu podporu a slibuju, že budeme dělat samozřejmě maximum pro to, abychom naplňovali ten program, co vám slibujeme. Ostatně snažíme se o to celou dobu. Dobrý večer vám oběma přeji. Pokud budou výsledky voleb až v 11 večer, nemáte strach, že se tam bude podvádět? Přeji krásný večer a lidičky, volte SPD, Zuzka z Karlovarska a krásný smajlík s pusou. Děkuju, Zuzko, taky posílám pusu a chtěl jsem jenom říct, no tak to víte, tak pro nás je to novinka, SPD neexistovalo ještě před minulými volbami do Evropského parlamentu, SPD neexistovalo, takže pro mě to taky novinka, že je to až v neděli v 11 hodin, ale oni to mají udělaný tak, aby se ve všech zemích Evropské unie ty výsledky zveřejnili naraz. Naraz, přesně. Jo, takže to je ten důvod. Takže ano. Já v podstatě budu upřímný, já nevím, kam ty hlasy, ty počty vlastně z toho Českého statistického úřadu jdou do Bruselu, nebo kam jdou, nebo kde se to... Já ty informace nemám, takže nezbývá, než věřit tomu, že to všechno bude probíhat a my proto můžeme udělat, co říkám, jednu jedinou věc a to je přijít k volbám a v co největší množství a budeme to hlídat ve volební komisí, kde jsme a samozřejmě budeme to sledovat a budeme to porovnávat i v rámci naší vlastenecké frakce, že? Tak dobrý večer, teď můžete hovořit. Dobrý večer do studia, zdravím vás, Vladimíre a pana Okamuru, kamionák Václav z Anglie.
A chtěl jsem se zeptat, nikde takhle, kontaktoval jsem SPD asi před 2 týdnama, jestli mi můžou buď to v angličtině nebo v češtině poslat odkaz, jak volili naši europoslanci. Vy jste o tom už v jiných pořadech s Vladimírem mluvil. Kontaktoval jsem i vás, ale těch mailů máte spoustu, takže chápu, že nemůžete na všechno odpovídat. Ale nevzvali se mi z SPD, to asi... V jakém hlasování hlasovali ti europoslanci? V hlasování ohledně naši europoslanci, že hlasují za to, že vlastně budeme přijímat migranty a vlastně nám ale můžou... Ale pane Václave, já jsem to neposílal, ale já jsem tady četl, za prvé znění té deklarace, té nadřazenosti těch Černochů, Afričanů, a za druhý jsem říkal všechna jména poslanců v vysílání v tom pondělním vždycky, kteří hlasovali pro, kteří hlasovali proti, mimochodem byl to jenom pan Payne, a jeden poslanec se zdržel a jeden nebyl přítomen. Takže to já jsem právě tady říkal na pořadu. No tak já to v každém případě děkuji za ten dotaz. Ono teďka se trošku omlouváme, protože jak je před volbami, tak skutečně těch e-mailů je tolik, že prostě nestačíme na všechno bohužel teďka odpovídat. Nicméně děkuji za ten dotaz a já to tady mám přímo před sebou shodou okolností. Takže já vám to hnedka přečtu. Vy to všichni slyšeli, je toto dubnové hlasování, kdy vlastně stávající čeští europoslanci, znova zdůrazňuji, že SPD tam žádného europoslance zatím nemá, že nás se netýkalo, tak hlasovali pro podporu migrantů vlastně z Afriky, černošských. Ano. A já vám přečtu tu větu, pro kterou hlasovali ti europoslanci, a pak vám přečtu, kdo proto tedy konkrétně hlasoval, aby jsme si nalili čistého vína. Takže Evropský parlament žádá Evropskou komisi a členské státy, aby s ohledem na stávající právní předpisy a postupy zajistili bezpečné a legální cesty pro přistěhovalce, uprchlíky a žadatele o azyl, kteří chtějí vstoupit do Evropské unie. Legální. Ano, toto je ta věta. Ne, zajistili legální cesty. Ano. Jo, legální. Jako ne pro legální migranty. Ne, legální cesty. Ano, legální cesty. To znamená, že legalizují veškeré migraci. Přesně. Tak, a teďka, pro tuto větu, minulý měsíc ještě, hlasovali tito europoslanci. Dlabajová hnutí ano, Dita Charanzová hnutí ano, obě dvě jsou na prvních 2 místech kandidátky ano. Hnutí ano, jenom zdůrazňuju. Takže vidíte, jaká Andrej Babiš tady tvrdí něco jiného a podívejte se, jak ve skutečnosti oni hlasujou. Dále proto hlasoval Ježek hnutí ano, europoslanec, Telička za hnutí ano. Všichni tři poslanci, europoslanci ČSSD, a je to Keller, Poche a Sehnalová, proto hlasovali, pod tam asi nebyl. Potom proto hlasovali všichni 4 europoslanci KSČM a je to Kohlíček, nebo 3 jsou tady tři vlastně, jsou Kohlíček, Konečná a Maštálka. Takže Kateřina Konečná, ta hlasovala ještě minulý měsíc pro přijímání migrantů z Afriky, jenom tady zdůrazňuju. Dále proto hlasoval europoslanec Niedermayer za TOP 09, Polčák za TOP 09 STAN, ten je za STAN, Pospíšil za TOP 09, to je lídr teďka kandidátky TOP 09 STAN, ano. Hlasoval pro legalizaci migrace a tady tvrdí, vždycky se tady snaží obelhávat voliče v televizi, jak hlasuje. Dále proto hlasoval Štětina za TOP 09 a dále všichni 3 europoslanci za KDU ČSL. Hlasovala proto Šojdrová KDU ČSL, Svoboda KDU ČSL a Tomáš Dechovský za KDU ČSL. Takže tady je to černé na bílém, tady je černé na bílém hlasování z minulého měsíce ještě, vážení přátelé. Takže děkuju za tu otázku, omlouvám se, že v tom zahlcení těmi maily, že jsme nestačili vám odpovědět, ale jsem rád, že to tady mám připraveno na papíře, protože jsem čekal ten dotaz, já to nosím pořád sebou, protože se na to hodně lidí ptají a mohl jsem vám tedy přímo odpovědět a přeju hezký večer do Anglie. Tak, pane Václave, děkujem. Já jenom, pane Okamuro, jestli by to mohlo být někde na Facebooku, nebo pan Vladimír, jestli by to mohl dát na stránku, protože lidi jsou nevědí v Tomášu, ne? A jenom ten odkaz, jestli by tam mohlo být. Já jsem to dával už na Facebook asi 2x a teďka bude distribuováno v úterý 3 miliony kusů našich novin na vlastní oči do schránek v České republice a věnujeme tomu tam celý jeden článek, takže to tam určitě je a určitě tohleto. Takže já samozřejmě takhle, my to máme na tom Facebooku a na těch internetech tolik a naskakuje tam 6-7 zpráv denně, takže ono, já to tam dám a ono to pak už odjede dozadu, že jo, takže no, to je těžký, dáváme to tam.
Tak jo, pane Vásové, díky. Děkuji. Naschledanou, dobrou noc. Tak já vím další dotaz. SMS-kový tentokrát. Dobrý večer oběma váženým pánům a zdravím všechny vlastence. Pane Okamuro, s velkou radostí kvituji krok Viktora Orbána o spolupráci s frakcí ENF, stejně jako mnoho dalších lidí. Chtěl bych se zeptat, zdali se k této spolupráci hlásí i národovecké strany z Pobaltí. Jestli ještě by mě zajímalo, jak funguje kroužkování kandidátů, respektive jak funguje přeskakování kandidátů. Jsem v práci, tak si vás poslechnu ze záhna zámu. Držím vám palce, Michal Zavlíčkova Brodu. Tak na tu druhou část otázky odpoví určitě Vladimír, protože ten má přehled. A já se teda přiznám, že ty detaily úplně v hlavě teďka nemám, ale Vladimír to ví, takže to vám to odpoví. Co se týče těch pobaltských států, já se přiznám, že probíhá jednání i s vlasteneckými parlamentními stranami z Pobaltí, ale tu přesnou finální informaci se dozvím v sobotu, protože jenom zopakuji, že v sobotu proběhne v Miláně, v Itálii, na centrálním náměstí Piazza Duomo, poslední meeting naší vlastenecké frakce před evropskými volbami. Já tam vystupuji taky s projevem, společně s Mattem Salvinim, s Marine Le Pen, rakouskými svobodnými, belgickým vlámským zájmem. Budou tam právě i švédské parlamenti, švédská parlamentní strana, finská, dánská, možná i to z Pobaltí. Já jsem slyšel, že se s nimi už jednalo, ale teďka je to tak hektický, že já v sobotu máme před tím meetingem na tom náměstí, který začíná v 16.30, tak máme už o 12 hodin pracovní jednání, takže tam se všechno dozvím detailně. Mělo by tam na pódiu vystoupit 11 předsedů evropských vlasteneckých stran postupně, včetně, jak říkám, Matta Salviniho, Marine Le Pen a dalších. Takže já se tu nejaktualizovanější informaci se dovím teďka v sobotu v poledne a samozřejmě se vás zase o ní budu informovat. A co se týče toho přeskakování těch, ježišmarja, co se mi tady objevilo, co se týče toho přeskakování těch kroužků, tak tam to musí být minimálně o 3% vyšší, aby to bylo překročení vejš. To znamená, že čím víc kroužků se bude dávat, ale ono je výhodné dávat i jedničce ty preferenční hlasy. Ale já si myslím, že u voleb do Evropského parlamentu se můžou zakroužkovat dva maximálně. Dva mandáty. Ano, maximálně dva, že jo? Dva, maximálně dva, no, to je, ano, no, to už jsme říkali o tom. Jo, jo, a to je potřeba opravdu zdůraznit, protože aby se ještě neznehodnotil volební lístek. Ne, jenom jako dva kroužky přesně, se smějí dávat. Přesně. Přičemž je velice důležité dát i jedničku, protože to zvýší preferenci vůči ostatním hlasům. Ano, ano. A potom, když tam bude kroužkovat třeba trojku, aby přeskočila dvojku, tak musí mít to 3% víc hlasů, aby se dostala dopředu ta trojka před dvojkou. Tak takhle to funguje. Dobře. Teď vemu telefon. Dobrý večer, slyšíme se. Dobrý večer, pane Kapale, slyšíme se. Ano, slyšíme se velmi dobře. Mám čekat nebo... Ne, slyšte si rádio, protože to je zpožděný. A musíte slyšet jenom telefon a můžete hovořit úplně normálně jako při každém telefonátu. Jasně, já vás zdravím, pane Kapole, pane Okamuro, tady je Tomáš Karlovy Vary. Zdravíme. Dobrý den. Mám na vás takovou prosbičku, chtěl jsem se zeptat, vlastně, aby to byla informace i pro posluchače, Český statistický úřad, kdo je nadřízeným orgánem, respektive kontrolním orgánem, aby nemohlo dojít k něčemu, co proběhlo u parlamentních voleb, pokud byste tuhle informaci, a jestli existuje nějaký dozorčí orgán vyloženě to nevím, na sčítání těch hlasů vůbec. Takhle, u nás v republice to je Ústřední volební komise, to je podle zákona, ale v Evropské unii to nevím. To, abych se přiznal, jsem nezjišťoval. No, já to jste mi trošku zaskočil, ale já jediný, co vím, protože to je v minulém volebním období, myslím, že je to právě hodně nezávislý orgán, jo, ale počkejte, já teďka to sám jsem teďka šel na internet, protože vlastně já taky z hlavy nevím, kdo volí ředitele Českého statistického úřadu, ale není to sněmovna, myslím, a nevím, to se teďka to opravdu z hlavy nevím, no, já to opravdu z hlavy nevím. Takže necháme to napříště. Teďka koukám na internet, musíme se ho podívat všichni na internet, protože těch úřadů je tolik. Ale v parlamentu jsme ho nikdy nevolili. V parlamentu jsme nikdy nevolili šéfa Českého statistického úřadu. To znamená, to bude nějak asi nějaká kombinace něčeho. A já to tady sami... No, tak prosím. Pod co to patří de facto?
Já myslím, že úplně nezávislej, právě aby to nemohli, jakoby, aby nedocházelo k nějakému ovlivňování, ale jinak pod koho, víte, sám se teďka dívám přes mobilní telefon na internet. Český statistický úřad nepatří pod nikoho, Český statistický úřad je nezávislý úřadem. Já si právě myslím, že to je nezávislý, ale... pokud se nemýlím, tak ředitele Českého statistického úřadu jmenuje prezident. Je to, tam kontrasignace, myslím, premiéra. Je to možný, je to, bude to něco takového, ale tak, taky koukněte, prosím, na internet, když tak, protože... Přesně to nevím. Protože já to taky teďka hledám na internetu. Takže, tohle to fakt nevím. Abychom nezdržovali, tak přejdeme. Děkujeme. No. A děkuju moc. Jo, jo. Zjistíme si to. Já děkuju taky, ano, děkuju. A držím palečky. Děkuju. Nashledanou. Tak já se podívám na další SMS-ku. Dobrý večer, pane Okamuro. Vysvětlete prosím posluchačům, proč chce Evropská unie, aby ze škol vycházeli jen průměrně, či spíše podprůměrně vzdělané děti, jak se správně uvedl. Myslím, že je to velmi důležité. Děkuji, Pavel P. z Plzně. Tak já si myslím, že to je zcela zásadní dotaz a je i jednoduché ho zodpovědět. Řekněme si, co je cílem v podstatě Evropské unie a je to i v podstatě v těch zakládajících dokumentech. Je to v podstatě jeden velký multikulturní superstát a cílem samozřejmě, bohužel, cílem je právě ta, řekl bych, co největší masa lidí, který v podstatě budou za stejných pravidel, budou moci být v podstatě vhodným zdrojem pro ty nadnárodní korporace, když to řeknu jednoduše. To znamená, v podstatě proto tlačí v podstatě na to rozšíření Evropské unie právě ty nadnárodní velké korporace, jako, které jsou hlavním v podstatě tím soupeřem nás vlasteneckých stran. Protože co je větší sen pro každého majitele nadnárodní velkých světových nadnárodních korporací, než nejenom prodávat zbraně pochopitelně a podobně, ale mít jednotný 100 milionový trh za stejných pravidel, kde z lidí udělají jenom ovce. Konzumenty, ano. Kteří budou moci muset si koupit něco na sebe, zaplatit si teplo, vodu a v podstatě jak stádo zvířat jenom konzumovat a pokud možno nereptat. Ano. A právě proto je snaha v podstatě zaplnit tu Evropu těmi migranty a dalšími, protože tady nejde nikomu ani o bezpečnost, tady nejde ani o sociální smír. O to jde nám, že jako vlasteneckým stranám. Ale tady jde o to udělat v podstatě co největší amorfní masu lidí, konzumentů, spotřebitelů, která bude tak sužována vlastními problémy, že v podstatě nebude vůbec protestovat. A to všechno řídí v podstatě úzké elity, které si samozřejmě mnou ruce. No je to zrůdný plán, je to skutečně zrůdný plán, o kterém určitě i posluchači Svobodného rádia velmi dobře ví, mnoho se krát se o tom diskutuje. Myslím, že čím dál víc lidí už má otevřené oči a otvírají to oči, že je to skutečně zrůdný plán, který skončí dříve nebo později. Tak dříve to končilo válkou, přesně tyhle ty projekty. Ať to bylo za Hitlera, ať to bylo za Napoleona, ať to bylo za bývalý sovětský blok, ať to byla Římská říše. V podstatě to vždycky končilo nějakým neštěstím. Protože ty národy se postupně zbouřily a samozřejmě se chtěli z takový stole toho centrálního řízení direktivní diktatury v podstatě vymanit. Protože když těch národů bylo čím dál víc, tak v podstatě došlo k logickému výsledku, že už to centrum, to centrální vedení nedokázalo víc říct požadavkům jednotlivých národů, protože hod každý národ je jiný a každý národ má v mnoha věcech jiné potřeby. A přesně tenhle ten zrůdný plán, ale vždycky se historicky objevují nějaké elity. Většinou jsou to ty nadnárodní korporace nebo ti velcí podnikatelé, bankéři, anebo jsou to takový letí, potom ti politici a Juncker a podobně, jsou v podstatě jenom loutky, že jo? To znamená, kteří v podstatě chtějí za účelem prostě zisku a účelem ovládání prostě těch svých mocenských choutek ovládnout co nejvíce lidí. To je v podstatě ta podstata, to je ten princip. Proto v podstatě ta Evropská unie, když se podíváte, a já to tady mám vytisklý, dneska nepřišla řeč, jakým způsobem vlastně funguje Evropská komise, Evropská rada, Evropský parlament, tak v podstatě ona je nereformovatelná. To je to, proč SPD jako jediná strana říká, že je nereformovatelná. To není, že bychom to říkali jen tak. To je tak provázaný ta struktura, že v podstatě je to tak, vlastně jsou všichni v šachu vzájemně z těch organizací, které mají vždycky nějaký určitý vliv v nějakém segmentu na řízení něčeho, že v podstatě je to totálně zabetonovaná
nereformovatelná v podstatě struktura. Proto jedinou možnost je, to je reálný, jediný reálný program na změnu je to, co říká právě naše vlastenecká frakce SPD, ukončit tento systém evropské integrace, úplně to ukončit tu Evropskou unii, ano, ano, zevnitř, anebo vystoupit. Že jo, což je... Vystoupit nelze zatím. No, lze referendem třeba. No, ale v současné, říkám já, v současné situaci ve sněmovně a v senátu v České republice to je nemožné. Protože nám nechtějí povolit to referendum o vystoupení z EU. Ale jinak je to jediné dvě varianty. Jsou buď udělat tady referendum o vystoupení z Evropské unie, aby lidi rozhodli, pak můžeme odejít. Ano. Anebo závazné referendum, pochopitelně. Anebo je potřeba uspět ve volbách do Evropského parlamentu, kde zevnitř silou našich hlasů, a jak říkám, naše vlastenská frakce, vypadá to na vynikající výsledek, který může zatřást tou Evropou a skutečně ukončit tu stávající formu a v podstatě vrátit se, ne reformovat, reforma Evropská je nereformovatelná. Jak podívejte se na to na internet, tam ty všechny ty listiny jsou, jak je to provázaný, to se nedá reformovat. To je lež, co tady říká ODS i to hnutí. Je to nereformovatelný. Je to tak zabetonovaný ze všech stran, že to v podstatě to... Vrátit se přes začátek. A hlavně řeknu, když to řeknu jednoduše, když se podíváte na pravomoce a kompetence Evropské komise, tak zjistíte, že ta Evropská komise v podstatě je úplně všemocná, ale zároveň není nikým volená. Ano, je jmenovaná. To se podívejte se jenom na tento moment, se podívejte a podívejte se na pravomoce Evropské komise. To znamená, že v podstatě tento systém není možno nějakým způsobem Evropskou unii už reformovat. Je potřeba hlasy vlasteneckých stran úplně prostě změnit ty základy, ukončit to a vrátit se před Lisabonskou Maastrichtovou smlouvu bez diktátu Bruselu, bez Evropské komise tím pádem a vrátit se k tomu starému modelu, respektive tomu desítky let fungujícímu modelu. To znamená, to je ten dneska ten princip celé té záležitosti a skutečně je to, já se odvážím říct to slovo, je to zrůdný model na ovládnutí velké masy lidí, ale prostě ty lidi už se bouří postupně. Proto je to teďka opravdu obrovský boj, proto proti nám vlastenským stranám jsou takové placené kampaně těmi nadnárodními velkými hráči. Proč si myslíte, že SPD má vyhlášenou cenzuru už téměř 2 roky v Blesku, v deníku Blesk? My tam máme vyhlášenou cenzuru, proto oni vůbec nemluví o SPD. Ne. A dokonce falšují předvolební průzkumy, oni si vždycky na to najmou agenturu Phoenix Research, jo, kterou vlastní politolog Jan Kubáček, kterého tak se oblibou citují na Nově i jinde, který je zaplacen a záměrně, a doslova zaplacen, protože oni mi za to platí, za ty průzkumy. Ano. A manipuluje tak, že vždycky SPD dává pod 5%, aby nás Blesk nemusel dát do grafu a nepozvat nás na jejich předvolební debaty. Tak, ano. Takže oni nám i před rokem a půl, před sněmovním volbami, nám dával pod 5% a pak jsme měli skoro 11% ve volbách. Prostě Blesk a ten Phoenix Research, ta agentura toho Kubáče, jsou normální podvodníci a tam mě dají žalubu, klidně. Tady to říkám a tam mě Blesk dá žalubu. Normální podvodníci anebo manipulanti. Jedno nebo druhý. Protože prokazatelně oni nám týden před volbama dají pod 5 a pak máme 11. Yeah. I teďka nám dali naposled 3,5, přitom ve všech jiných průzkumech máme 10, že jo? Nebo no. Máme 9, 10, nebo 8,5, 9, 7, 10. Dokonce jsem viděl skoro 11. No, anebo 11% a tak dále. To znamená, jenom aby, a já vám řeknu, proč to dělá Blesk. Že majitelem je Jan Křetínský, český miliardář, který má obrovské dotace z Evropské unie. Jo, je to něco jako Babiš, jo. Proto on v podstatě řekl, že SPD nedá žádný prostor Blesku, jo, a ještě falšujou tyhle ty průzkumy, aby SPD neposílilo, protože on by měl problémy s evropskými dotacemi, které nutně potřebuje pro své podnikání v energetice a tak dále. Mimochodem je to majitel taky pražské Sparty. Bohužel. Stejně tak, podobný případ je ministr zemědělství Toman v Babišově vládě. To jsou vlastně Andrej Babiš a jeho Agrofert a rodinná firma ministra Tomana jsou v podstatě jedni z Andrej Babiš největší úplně a ministr Toman tuším druhý největší příjemce dotací vůbec zemědělství z Evropské unie. Proto, a takhle to bohužel v politice je a my to chceme změnit a snažím se to měnit, proto jsou takové ataky proti mě a SPD neustále z těch mainstreamových médií, které často vlastní tihleti lidi zároveň, jak jsem teďka vyjmenoval, jo, Blesk vlastní Křetínský, Babiš vlastní Mladou frontu, aktuální noviny, Bakala. Já aktuální CZ Hospodářský noviny, Respekt a DVTV vlastní Bakala zase, to je všechno takhle provázaný, že který jsou přisátý na Evropskou unii a na ty peníze. Proto třeba ministr Toman, když on by měl hájit třeba kvalitu českých potravin. A mnoho lidí se ptalo, proč ji nehájí, když on to má na starosti jako ministr zemědělství. Protože my jsme jakoby nejdřív řekl, aby se zalíbilo voličům, víte to 2 měsíce zpátky, že všichni dovozci masa z Polska
musí nahlašovat 72 hodin předem ten dovoz, aby se inspekce mohla připravit a kontrolovat to. Hned se to ocitlo v těch médiích těch miliardářů, aby jakoby obalamutili voliče, ale zároveň potom už se napsali, ale to taky proběhlo v hodně médiích, že Evropská komise řekla ministru Tomanovi Andrej Babišovi, vládě, ČSSD a KSČM, ne, my vám to zakazujeme. Ano. Zakazujeme vám, aby vám jste nutili ty dovozce, aby nahlašovali předem ty dovozy. A kontrolovali jako diskriminace. A kontrolovali ano. To. A co udělal Andrej Babiš a ministr Toman zemědělství a ČSSD a podporovaný KSČM? Řekli, ano, dobře, my to tak uděláte. Sklapli normálně paty. Ano. Jako jo. Podřídili se okamžitě během jedné vteřiny té Evropské komisi, to trvalo asi dva dny, že jo, jak to bylo. A vlastně dál se tady lifrují nekvalitní potraviny. A teď vám chtějí ty stejní lidi tvrdit, že bojují proti kvalitě potravin, teď vás obelhávají před volbama. Já vám řeknu, větší bizar tady snad nemůže být. A jestli na tohle to skočí voliči a necháte si dělat odpadkový kože své žaludku a ze žaludku své dětí, tak komu není rady, už opravdu mu není pomoci, vážení přátelé. A proto říkám, přijďte k volbám, protože tomhle tomu opravdu musíme přítrž, protože já si nenechám dělat ze svého žaludku odpadkový koš. Tak máme tady poslední telefonát. Dobrý večer, teď už můžete konečně hovořit. Dobrý večer, pane Kapal, dobrý večer, pane Tomio Okamura, a zdravím samozřejmě všechny posluchače. Tady posluchačka Věra Ústí nad Labem, konec konců členka SPD. A tak vás chci velice pozdravit a chtěla jsem se tak zeptat, vzhledem k tomu, že se tady taky mluvilo tak, jak ta paní ohledně těch důchodců, jak dopadnou velmi špatně, tak oni budou asi teda, já už taky někdy dopadám jako invalidní důchodce, nic moc, tak chci zeptat se, kdy podstropujou se ty invalidní důchody na tu minimální nějakou výši shodnou s minimální mzdou, kdy se to jako konečně třeba uskuteční, jestli to nějak... No, bude-li to, no, v podstatě. Na to se chci zeptat. Jedna otázka. A pak se chci zeptat ještě, teď mi to asi vypadlo. Tak to mi Okamura odpoví na tu jednu otázku, stejně přetahujeme, tak... A já jsem chtěla ještě jsem teda jenom maličko, já jsem, pane Tomio Okamuro, vám taky posílala na mail, vlastně jste mě sám k tomu vybít. To tehdy bylo vlastně ohledně, já se tady trošku zastávám dost postižených s vrozenýma chorobama, což jsem já taky. A máme to tady dost těžký. Jo, ještě k tomu příspěvku prvního stupně, protože všechny dávají do příspěvku na první stupeň na péči. Proč už se to nezvedlo, proč je to furt 880 korun? Když aspoň teda valorizovali nebo zvedli teďka ten čtvrtý a třetí, proč se první a druhý zůstal stejný? První je pořád nízký, i když před pár roky byl ty 2000. Proč je tomu pořád, se to nenarovnává, nikdo to neřeší, nebo řeší-li to někdo? Protože to řeší paní Věro vláda a SPD ve vládě zatím bohužel není. No, tak jasně. Já v každém případě děkuju za tu otázku, tak co týče toho návrhu zákona minimální důchod, to já už jsem to tady říkal teda před měsíc a půl a máme s tím nějaký technický problémy, ale podáme to opravdu ve velmi blízké době. Nicméně, už se vláda nechala slyšet, že ten náš návrh nechtějí podporovat, ale zase důležitý, aby jsme dostali dobrou podporu zase v každých volbách, co jsou. Věřte mi, že se nám daří některé tyhle ty návrhy potom podstrčit, protože oni si řeknou, tak to převezmeme. Vzpomeňte si právě třeba na tu paušální daň pro ty živnostníky, už taky vláda řekla, uvidím, možná skutek útek a tak dále, ale je tady celá řada dalších věcí, třeba týrání zvířat. My jsme spolupředkladatelem zákona na týrání zvířat už rok, jo. A teďka, když Andrej Babiš vidí, že vlastně ty naše preference, že je držíme, tak už sám začal říkat, aha, to bychom taky mohli teda podpořit. Samozřejmě ještě nic neudělali, ale už o tom taky začal mluvit, pro jistotu jenom teda zatím mluví. To znamená, má smysl přijít volbám, co týče to minimální důchodu, my to samozřejmě tam podám minimální invalidní důchod, minimální starobní důchod, aby byl ve výši minimální mzdy a od té částky zásluhově. Takže pracujeme na tom, no tak je 2,5 roku do sněmovních voleb, budeme samozřejmě to tam postrkovat, když to nepůjde, tak s ním půjdeme do další voleb. Já vím, že to všechno trvá, ale bohužel nejsme ve vládě. To je problém, že Andrej Babiš si vybral provařený ČSSD a KSČM a ti to prostě navrhují. No. Takže my to navrhujeme, budeme na tom pracovat. A hlavně my myslíme i na ty invalidní důchody, to bych chtěl zdůraznit. Že tady se mluví jenom o starobních důchodech, ale jediná SPD vždycky k tomu my říkáme a tlačíme na to,
i vládu, aby se přidávaly peníze invalidním důchodcům taky. My chceme, a zase musím říci, že se nám daří jako přesvědčit i třeba tu vládu, aby opravdu i na ty invalidní důchodce trošku třeba něče myslela. Víš, třeba loňský zvýšení důchodu taky bylo díky, respektive to letošní zvýšení důchodu, který se v loni odhlasovalo, taky bylo tenkrát díky poslancům SPD, protože tam bylo tenkrát ještě menšinová vláda, takže hnutí ANO potřebovalo hlasy ještě jiné politické strany, takže díky nám se ty důchody zvýšily, což samozřejmě Andrej Babiš s oblibou zapomíná říkat, ale je to tak. Takže pracujeme na tom, prostě děláme, co můžeme z opozice, no. Takže. Já vám věřím každopádně, teď vám, jako já jsem vaše volička, jsem vaše členka, konec konců teď budu jako předsedkyně volební komise, která se to bude snažit ohlídat, teda doufám, teda, no každopádně teda. A ještě jsem chtěla jo k těm příspěvkům na péči, to je taky taková docela smutná kapitola, nebo smutná, no ty lidi, já už jsem taky ten, kdo tady, jak jste říkal, z té Evropské unie, že tam budou chtít mít ty lidi, kteří budou zoufalí jenom starat se o svý vlastní problémy, no bohužel jako lidi v tomhle žijou, protože tak to v podstatě je, když máte problémy zdravotní. Já budu šetřit nohy, abych měla 2 dny, vypadala, že jsem zdravá, mohla na tu volební komisi a pak budu 4 dny ležet a nedojdu se ani nakoupit. Jdeš to ale tady posudkovat. Měro, prosím vás, já vím, já to zkrátím, musíme skončit už. Já jenom se snažím taky, jakoby, víte co, nebojuji jenom sama za sebe, ale bojuji za sebe, samozřejmě, to konec konců všichni, že jo, v podstatě. Jo, ať se to nějakým způsobem zlepší pro nás, pro všechny. Děkuju, jste moc hodná, jste naší členkou, takže jste jedna z nás, že já jsem taky členem SPD, všichni máme stejné práva v rámci SPD, takže pojďme do toho a děkuju za podporu a těším se, až budu v Ústeckém kraji, že se potkáme. Dobře, těším se taky velice. Přeju vám hodně zdaru. I vám, děkuju. Hezký večer. Dobrou noc. Nashledanou. Tak to bylo, vážení přátelé, poslední, co se tady zaznělo. Já se omlouvám, že jsme to všechno nestihli. Protože volalo, ještě tady máme 15 SMSek a 22 telefonů, ale to se nedá všechno stihnout. To, vy, kteří voláte do mainstreamových rádií, třeba do country rádia, tak to znáte taky. Takže Tomio, díky, že jsi si na nás udělal čas. No. My se uvidíme po volbách, abychom zhodnotili ty volby, domluvíme termínci. Přeju SPD, aby já jsem v optimista, já věřím, že tam minimálně 3 poslance SPD bude mít v tom Bruselu a se všemi těmi poslanci, kteří uspějí, já posléze budu dělat ty pořady, jak jsme se o tom bavili, aby se lidé mohli ptát. Takže ještě jednou díky, že jste udělal čas. Děkuju taky, děkuju, že jste vydrželi a děkuju všem, co volali a psali. A i těm, na které se dostalo, omlouvám se, protože tady je v Svobodné rádio má omezený už časový prostor, já bych jinak samozřejmě rád odpověděl na všechny dotazy. Takže děkuju moc za všechno a držme spolu a pojďme do toho a těším se zase s vámi naslyšet. Tak vážení přátelé, já se s vámi taky loučím a přejeme dobrou noc.